dovolila bych si ho zahájit s tím, že přivítám naše lektory, přivítám pana magistra Pohořelého, vedoucího oddělení základního vzdělávání, odboru základního vzdělávání a mládeže Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, který přednese svůj první příspěvek a představí nám metodiku a po něm se budeme věnovat praktickým zkušenostem ze školy, ze základní školy a gymnázia Guta Jarkovského a paní ředitelka, paní doktorka Kendíková nám představí svoje zkušenosti a naváže vlastně na metodiku, kterou MŠMT vytvořilo. Paní doktorka Kendíková je taky odbornou spolupracovnící Národního pedagogického institutu, takže poskytuje i konzultace, takže kdybyste potom měl někdo nějaké otázky, můžeme i potom dál prodloužit nějakou spolupráci. Tak, takže já dám slovo panu Pohořelému z Ministerstva školství, aby nám představil metodiku. Máte slovo. Tak dobrý den všem, příjemné odpoledne. My se podíváme tedy na hodnocení žáků z pohledu právních předpisů, jak z pohledu školského zákona, to znamená, co je společné pro všechny žáky, tak z pohledu Lex Ukrajina, což jsou specifická pravidla pro hodnocení žáků z Ukrajiny. Podíváme se také na hodnocení žáků 8. a 9. ročníků vzhledem k vazbě na blížící se přijímací zkoušky na střední školy. A také se páme na vyplňování vysvědčení a na používání stupně hodnocen, nehodnocen nebo uvolněn, což vyplývá i z části dotazů, které na úřad dostáváme. Tak já teď nasdílím prezentaci. Tak, pojďme se podívat na ty obecnější právní souvislosti v oblasti vzdělávání žáků cizinců. Tady jsou zásadní dva právní předpisy, jednak samozřejmě školský zákon a jednak vyhláška 48.5 sbírky o základním vzdělávání, která upravuje základní věci, co se týkají základního vzdělávání. Pro všechny žáky platí, že to hodnocení probíhá i v souvislostech, které ovlivňují výkon toho žáka, což je paragraf 15 vyhlášky. To je pro všechny žáky společné a záměrně vyhláška neříká přesně, jaké souvislosti to mají být. To samozřejmě záleží na posouzení dané školy podle toho, v jaké situaci a prostředí a podmínkách se žáci nebo žák nachází. Specificky pak pro cizince je stanoveno, že tu zámožnou souvislost se vždy považuje dostatečná znalost vyučovacího jazyka, která samozřejmě ovlivňuje výkon toho žáka. Či toto musí ta škola brát v potaz při hodnocení výsledků vzdělávání žáka. Vedle toho, co také má vliv na hodnocení a na to, co se vlastně bude hodnotit, tak je nárok nově příchozích cizinců na jazykovou přípravu začlenění do základního vzdělávání, protože při absolvování této přípravy jsou žáci uvolněni z ostatních předmětů, tedy z těch, které by měli mít podle rozvrhu, kdyby neabsolvovali tu jazykovou přípravu. Vyhláška říká ten pojem nově příchozí cizinci, což pak je na jiném místě definováno jako cizinci, kteří tady plní povinnou školní docházku do 12 měsíců. Ta doba 12 měsíců se vztahuje skutečně k plnění povinné školní docházky, nikoliv k pobytu žáka v České republice. To znamená, když ten žák třeba rok chodí do mateřské školy, tak i poté má nárok na těch 200 hodin jazykové přípravy začlenění do základního vzdělávání. To byly tedy obecné principy pro všechny žáky, pro všechny žáky cizince. A teď, pokud se jedná o žáky z Ukrajiny, tak tady je podstatný zákon Lex Ukrajina 67 roku 2022 sbírky, který se týká pouze těch žáků z Ukrajiny, kterým byla v České republice udělena dočasná ochrana nebo vízum za účelem strpění pobytu. Tam pro hodnocení je velmi podstatné to, že žákům lze měnit vzdělávací obsah. To znamená to, co se budou učit v základní škole. Nikoliv ovšem zcela bez jakýchkoliv omezení, protože zákon to omezuje časově a účelově. Časově to omezuje na nezbytně nutnou dobu, či ne po celou dobu platnosti zákona Lex Ukrajina. A účelově to omezuje, že ta změna
vzdělávacího obsahu musí směřovat k adaptaci na vzdělávání podle českého rámcového vzdělávacího programu, respektive podle školního vzdělávacího programu dané školy. Logicky plyne, že ten obsah vzdělávání nemusí nutně být plně v souladu s RVP, což také zákon tvůru právní jistoty výslovně potvrzuje. Lex Ukrajina platí aktuálně do 31.8.2023, nicméně už v pokročilém stádiu legislativního procesu je novela tohoto zákona, která platnost tohoto zákona prodlužuje o jeden rok do konce srpna 2024. Zatím není schváleno, ale očekáváme to v blízké době. Veškerá pravidla pro doporučení a informace k hodnocení žáků v základních školách podle zákona Ukrajina jsou souhrnně vydaná v metodice k hodnocení, která byla pro tento školní rok aktualizována a je zveřejněna na webu edu.cz v sekci Ukrajina. Také myslím, že byla zaslána i do datových schránek škol. Takže tam jsou všechny informace, které jednak já budu říkat, a jednak samozřejmě mnohem další podrobnosti, další údaje jsou k dispozici v tomto materiálu. Podobně také Česká školní inspekce vydala stručné doporučení pro úpravy vzdělávacího obsahu a pro hodnocení ukrajinských žáků. Je to velmi stručný přehledový materiál jednostránkový, který je také dostupný na webu edu.cz. Tak pokud bychom se podívali na další, na konkrétnější už specifika pro hodnocení ukrajinských žáků, tak to, co vychází přímo ze vyhlášky 48, tak je to, že se zohledňuje nedostatečná znalost vyučovacího jazyka, což je tady ta ona zmíněná závažná souvislost, kterou je potřeba brát na zřetel při hodnocení žáků. Takže je třeba žáky hodnotit individuálně s ohledem na dosažené pokroky, nesrovnávat se spolužáky, což by nemělo úplně smysluplné a podobně. Také v souvislosti s Ukrajina se zohledňuje ten upravený vzdělávací obsah při hodnocení. Ta úprava může být ze dvou důvodů, buď z důvodu účasti na jazykové přípravě, potom je žák z tohoto vzdělávacího obsahu z části nebo zcela uvolněn a neabsolvuje ho, anebo z důvodu adaptace a úprav toho vzdělávacího obsahu podle Ukrajina pouze na tu nezbytnou dobu a za účelem vyrovnávání rozdílů. A pak samozřejmě ten žák je hodnocen z tohoto upraveného vzdělávacího obsahu. Buď to se to žáci učí specificky ve skupinkách pro ukrajinské žáky, anebo třeba individuálně v rámci běžné třídy. A v každém případě se potom hodnotí ten upravený vzdělávací, zvládnutí toho upraveného vzdělávacího programu. Také pochopitelně, ale to platí i pro ostatní, se zohledňuje individuální situace žáka cizince. A samozřejmě by to hodnocení, zvláště u ukrajinských žáků, mělo být motivující a poskytovat žákovi zpětnou vazbu o tom, jakých výsledků tady při vzdělávání dosahuje a v čem by potřeboval další podporu. Doporučujeme používat jak při průběžném, tak při závěrečném hodnocení na vysvědčení, používat slovní hodnocení nebo hodnocení kombinované. Pokud to školy nemají uvedeno ve školním řádu, tak samozřejmě je třeba to být velmi stručně do školního řádu zařadit. Tady jsem použil slovo doporučujeme, samozřejmě to hodnocení klasifikací známkou není nějakým způsobem zakázáno, jenom to hodnocení slovní dává těm žákům větší, podrobnější informace o tom, jakým způsobem prospívají a jakou dávají to zpětnou vazbu o tom, co je potřeba dále třeba pro zlepšování dělat. Žáci pocházejí z různých regionů, přicházejí z různých regionů Ukrajiny, z různých škol, což samozřejmě znamená, že ta jejich stupní úroveň je velmi různá, proto je potřeba k těm úpravám obsahu přistupovat určitým způsobem individuálně, právě s ohledem na ty rozdílné předpoklady a podmínky žáků, nebrat ty úpravy nějakým způsobem plošně, ale
aby byl dosažen právě ten cíl té optimální integrace a toho minimální doby, po kterou ta úprava vzdělávacího obsahu je realizována. Také by mělo postupně docházet k přesunu z té fáze adaptace do fáze integrace, zejména u těch žáků, kteří přišli do České republiky a zahájili docházku již v období do června 2022, kteří vlastně absolvují další školní rok v českých školách. Protože systém hodnocení, systém vzdělávání je na Ukrajině rozdílný, zvláštní systém hodnocení od hodnocení v českých školách, tak je potřeba žákům i jejich zákonným zástupcům vysvětlit pravidla pro hodnocení v českých školách, i konkrétní důsledky určitých opatření týkajících se hodnocení a případně pak specifik pro přechod na střední školu. Tady právě se velmi osvědčuje využívat pro komunikaci se zákonným zástupci žáků osoby hovořící ukrajinsky, to znamená ukrajinské asistenty pedagoga, které ministerstvo podporuje, případně někoho jiného. Tady bych měl aktuální informace k tomu ukrajinskému asistentovi. Ta podpora bude pokračovat i v roce 2023. Příští týden od pondělí do pátku 16. do 20. ledna bude probíhat šetření k potřebám škol, co se týká ukrajinských asistentů. Jsou tam stejné podmínky, jako tomu bylo v období září až prosinec 2022. A i ty školy, které asistenta využívaly a byly podpořeny z ministerstva, tak je potřeba bez toho šetření zapojili znovu, protože můžeme zohlednit i právě ty rozdílné počty ukrajinských žáků a tu podporu zacílit teda tak, jak je potřeba aktuálně podle počtu žáků z Ukrajiny v daných školách. Podpora je určena pro mateřské, základní školy, i střední školy, i pro konzervatoře, zřizované tedy obcí, krajem nebo svazkem obcí, kromě škol při zdravotnických zařízení. Ty podmínky jsou úplně stejné, jako tomu bylo v loňském roce. Pokud se jedná o hodnocení ukrajinských žáků v 8. a 9. ročníku, tak tady je třeba říci, že ta pravidla se nijak neliší od pravidel pro hodnocení žáků v jiných ročnících, jsou úplně stejná. Samozřejmě s ohledem na tu vazbu podávání přihlášky na střední školu, tak doporučujeme minimalizovat používání stupně nehodnocen v těch přihláškách, ale jinak samozřejmě to hodnocení je úplně stejné jako v ostatních ročnících. Střední školy musí samozřejmě počítat s tím a počítají s tím, že počet předmětů i jejich obsah může být v různých školách různý, zvlášť u žáků s dočasnou ochranou, to ten obsah opravdu může být velmi, velmi různý. Tato situace vlastně je tady už poměrně dlouhou dobu, od roku 2005, kdy byly zavedeny rámcové vzdělávací programy, kdy školy mohou si skladbu předmětů volit podle svého, i ten obsah můžou různě integrovat, takže nelze počítat s tím, že bude u všech žáků stejný počet předmětů a bude tam stejný obsah. Navíc po Lex Ukrajina mohou základní školy měnit vzdělávací obsah, to znamená, nemusí odpovídat ani počet předmětů, ani jejich skladba, ani ten obsah tomu, co na té přihlášce je přetištěno. Takže opravdu se hodnotí pouze to, co ten žák skutečně absolvoval a je hodnocen za zvládání toho upraveného vzdělávacího obsahu. Samozřejmě pokud byl základní školou ten vzdělávací obsah upraven. Pokud se jedná o možnost nehodnocení žáků na vysvědčení, tak tam se v žádném případě nemůže jednat o důvod, že ten žák má upravený vzdělávací obsah nebo že má zatím obtíže se zvládáním českého jazyka jako vyučovacího jazyka. Vyhláška tady jasně říká, nebo dokonce zákon to říká, že žáka lze nehodnotit jenom v případě, že ta škola nemá objektivně dostatek podkladů pro hodnocení výsledků vzdělávání žáka. To je tedy v případě, že se například toho vzdělávání neúčastnil z důvodu dlouhodobé absence nebo přišel těsně před pololetím a podobně.
Takže potom, pokud ta škola nemá dostatek podkladů, potom je oprávněné žáka nehodnotit. Nicméně i tak musí ředitel školy pro toho žáka určit náhradní termín, dokdy je ta škola schopná získat dostatek podkladů pro jeho hodnocení. Za první pololetí to musí být provedeno nejpozději do 2 měsíců po skončení prvního pololetí. Takže opakuji, že je to možné jenom v případě žáka nehodnotit, pokud škola nemá dostatek podkladů, nikoliv proto, že škola upravila žákový vzdělávací obsah nebo žák nedostatečně ovládá český jazyk jako vyučovací jazyk. Pokud tedy ani v tom národním termínu není možné žáka nehodnotit, pak se tedy žák za první pololetí nehodnotí. Podobně je to i pro hodnocení na konci druhého pololetí, ty důvody jsou absolutně stejné, jenom ten termín, dokdy ta škola by ty podklady měla získat, tak se stanoví zákonem do konce září následujícího školního roku. Nicméně i tak doporučujeme školám, aby nečekali až na ten konec září, zvláště teda u žáků vyšších ročníků, určitě ne 9. ročníků, protože tam pak samozřejmě jsou problémy s tím, že žák odchází na střední školu a podobně, takže je lépe to zvládnout zhruba někde do konce prázdnin. Jak už jsem říkal, tak důvodem nemůže být ta neznalost, pouhá neznalost vyučovacího jazyka nebo nezvládnutí vzdělávacího obsahu, ale vždycky a pouze objektivní nedostatek podkladů pro hodnocení výsledku vzdělávání toho konkrétního žáka. Pokud se jedná o vyplňování vysvědčení, tak v zásadě samozřejmě pouze používají stejná pravidla jako pro všechny ostatní žáky. Uvádí se pouze předměty, kterých se žák alespoň částečně zúčastnil, a prospěch z těchto předmětů je rozhodující potom pro postup do vyššího ročníku. Předmětů, kterých se nezúčastnil, tak to může být ze dvou důvodů. Buď který by byl z nich uvolněn z důvodu jazykové přípravy, jak jsem říkal na začátku, a nebo z důvodu změny vzdělávacího obsahu. Protože má prostě jiné předměty a jiný vzdělávací obsah než ostatní žáci ve třídě. Rozhodující je vždycky název toho předmětu, nikoliv ten upravený vzdělávací obsah. Čili pokud se bude upravovat obsah třeba předmětu fyzika, tak ten pořád bude fyzika a nebude se to nějak projevovat v tom, co bylo předmětem nebo obsahem tohoto předmětu. Pokud ten žák má jiné předměty než ostatní čeští žáci právě z důvodu toho, té změny vzdělávacího obsahu, tak se nepoužívá slovo uvolněn na vysvědčení. To se použije pouze v případě, že ten předmět neabsolvuje z důvodu jazykové přípravy. Nebo samozřejmě, pokud by uvolněn třeba z tělesné výchovy z důvodu nějakého zdravotního problému, tak ano, ale rozhodně se nepoužívá v případě, že se změní vzdělávací obsah a žák má jiné předměty než ostatní čeští žáci ve třídě podle běžného učebního plánu a rozvrhu hodin. Pokud se jedná o používání stupňů nedostatečný, to samozřejmě možné je. My jsme řadu dotazů, jestli může škola hodnotit ukrajinského žáka stupněm 5 nebo nedostatečným. Samozřejmě možné to je, ale při logicky objektivních důvodech, pokud žák ten vzdělávací obsah nezvládá, ani ten upravený, a nemůže být důvodem pro to hodnocení jeho pouhá neznalost českého vyučovacího jazyka. Pokud se jedná o počet splněných let, tak se uvádí dle českého školského zákona. To znamená, že povinná školní docházka začíná od školního roku, který následuje po dni, kdy dosáhlo 6. roku věku, a od toho se počítá počet splněných let. Čili jakoby plnil docházku běžně od těch 6 let v českém školském systému. Pokud škola upraví žákům vzdělávací obsah, tak se to uvádí na vysvědčení. Tam, kde je název školního vzdělávacího programu, tak se uvede věta, žák nebo žákyně se vzdělával nebo vzdělávala podle zákona 67/2022 sbírky. A všechno ostatní pravidla stanovená právě předpisy se používají, jak už jsem uváděl, pro hodnocení žáků z Ukrajiny přiměřeně.
Tak, to byla asi taková ta základní pravidla a informace, z které jsem vám chtěl sdělit. Ostatní detaily a podrobnosti jsou uvedeny v tom citovaném doporučení k hodnocení žáků z Ukrajiny, které je zveřejněno na webových stránkách edu.cz. A to je tedy ode mě vše. Děkuji vám za pozornost, děkuji kolegyni Olze Junové za přípravu prezentace a těšíme se na dotazy od vás. Já děkuji za prezentaci. Máme přihlášené. Já bych si dovolila ještě dát prostor paní ředitelce Kendíkové, protože si myslím, že naplno dotazů, které by ještě zazněly, vlastně svojí praxí a svojí prezentací z praxe odpoví. Takže já bych dala teďka prostor paní ředitelce Kendíkové s tím, že se po jejím vystoupení budeme věnovat dotazům. Já si z chatu i vytahuju dotazy, které bych potom položila a budeme se jim věnovat. Takže děkuju a dávám slovo paní ředitelce. Dobrý den, hezké odpoledne. Doufám, že mě dobře slyšíte. Já jsem se dneska rozhodla, že budu mluvit bez prezentace a v průběhu povídání mého předřečníka jsem si tady psala některé poznámky, protože já bych vlastně do té prezentace dávala velice podobné věci. A já to tedy vezmu z toho praktického hlediska, berte to jako prosím doporučení, která se osvědčila nám, a to buď tady ve škole, kdy my jsme teda základní škola, která má takzvaně běžné třídy a pak máme ještě třídy, které jsou bilingvní česko-italské a proto my jsme vlastně na práci s dětmi cizinci celkem zvyklí a vlastně postupujeme při té výuce na základě svých v podstatě dneska už letitých zkušeností, protože tyto třídy máme 8 let a máme tady také 8leté gymnázium a zároveň jsme aktivními členy MAPU na Praze 1, takže jsme právě i v rámci tohohle projektu reagovali na některé věci a uskutečnili jsme některé akce, které si myslím, že jednak pro naši školu a jednak pro celý ten region měly právě z hlediska toho vzdělávání žáků ukrajinských poměrně velký význam a opravdu se nám to osvědčilo. Takže tady jsou takové věci, se kterými bych vás chtěla seznámit. Jenom když budeme mluvit řečí čísel, tak my jsme na gymnázium přijali 8 dětí a zůstalo nám tady vlastně jenom jedno, protože ti, kteří mohli a byli v těch vyšších ročnících, tak na dálku složili na Ukrajině maturitu a vlastně tím pádem už české vzdělání nepotřebují. A na základní škole jsme celkem přijali 63 žáků a z toho 12 se buď odstěhovalo ještě do nějakých jiných zemí, nebo se už vrátili na Ukrajinu, takže nám jich zbylo 51. Máme tady žáky, kteří jsou u nás vlastně od toho počátku té krize, to znamená od konce února minulého roku dneska už, a máme tady žáky, kteří nás navštěvují od září tohoto školního roku, takže také je to v některých věcech různé. Jak já jsem říkala, co se nám jako obecně osvědčilo, bylo to, že jsme tady už na jaře minulého roku v rámci MAPU uspořádali akci pro rodiče ukrajinských žáků. Ono to vlastně navazuje na to, co říkal pan Pohořelý. A to byla akce, na které jsme vlastně vysvětlovali těm rodičům, kteří přišli s velkým zájmem a opravdu to byla velice navštívená akce. Tak jsme těm rodičům vysvětlovali celý český školský vzdělávací systém, včetně právě pravidel hodnocení. A to, že vlastně se s ním takto seznámili, dělali jsme to v ruštině, protože jsme chtěli pracovat bez tlumočníka a všem účastníkům jsme dopředu řekli, že to v ruštině bude, domluvili jsme se s nimi tak a nebyl s tím vůbec žádný problém. Oni to akceptovali, takže ty informace od nás dostali a musím říct, že právě ti rodiče, kteří třeba mají u nás žáky a slyšeli tohle, tak opravdu se podle toho vždycky zachovali a opravdu nám to velice, velice pomohlo v té vzájemné komunikaci.
Druhá věc, kterou vlastně děláme směrem k těm rodičům a děláme to směrem k rodičům všech našich žáků a opravdu se to také osvědčilo, máme pro ně vždycky pro rodiče z 9. tříd, 5. tříd a 7. tříd vlastně takové povídání o tom, jakým způsobem probíhá přechod ze základní na střední školu, včetně teda těch víceletých gymnázií. A tady téhleté akce se účastnili taky naši ukrajinští rodiče a zase musím říct, že to bylo velice přínosné, velice plodné, včetně toho, že je vlastně učíme, na kterých webových stránkách se najdou přihlášky ke studiu, kolik škol si může středních žák v 9. třídě vybrat, jakým způsobem postupovat při podávání přihlášky a tak dále. Takže tyhle ty formální věci, na které někdy možná v návalu času a dalších starostí zapomínáme, tak ty já považuji za velice důležité a právě ta práce s těmi rodiči si myslím, že nám hodně pomohla a hodně jsme si v tomhle směru vyjasnili spoustu věcí. U nás je taky velká výhoda ta, že tady máme opravdu jazykově kompetentní učitelé. To znamená, že umí rusky, ale máme tady také učitele, který mluví ukrajinsky a zároveň, a to opravdu vřele doporučuji tam, kde opravdu ty počty těch dětí ukrajinských máte vyšší, tak jsme si požádali o ukrajinského asistenta pedagoga a musím říct, že to byla velice dobrá volba, protože paní asistentka se věnuje především dětem z první třídy, které opravdu potřebují nějakou podporu a pomoc a mít nějakou jistotu. A myslím si, že tahle ta možnost je opravdu pro školy velice, velice zajímavá a velice dobrá. Co se týče těch dalších věcí, tak když už bych měla, ještě než se teda chci dostat k tomu hodnocení samotnému a jak my to u nás děláme, tak bych ještě ráda řekla jednu věc, kterou já osobně považuji za velice závažnou a na kterou někdy tak trošičku zapomínáme. A to je vlastně psychický stav těch dětí. Pan Pohořelý tady několikrát zdůrazňoval, že je třeba vždycky mít na paměti individualitu každého toho dítěte a jeho podmínky. A tady prostě mi to nedá, ale musím se zastavit u toho, že některé z těch dětí opravdu mají velmi závažné psychické problémy způsobené celou tou situací. A musím říct, že v poslední době monitorujeme, že ty děti, které ze začátku vypadaly, jakože se jich vlastně ta situace netkla, tak že teprve teď jim vlastně jako dochází v té plné míře, co se stalo a že teď se mezi nimi objevují další žáci, kteří opravdu mají psychické problémy a že je také potřeba tohleto s nimi řešit a doporučovat jim odbornou pomoc, protože zase na těch všech webech, které tady byly představeny, můžete najít také kontakty na odborníky, kteří těm dětem pomůžou v jejich jazyce. Co se týče těch problémů, které se u nich objevují, tak u těch starších dětí se hodně objevuje sebepoškozování, u těch mladších dětí řekněme, že jsou to takové jako depresivní stavy, nekomunikace a podobné záležitosti. Což se samozřejmě může ventilovat tím, co vy vlastně tady v tom chatu píšete poměrně jako velký problém, který prostě se objevuje a to je vlastně poměrně značná absence, která právě může být způsobená i tím, že ty děti jsou právě v takovéhle situaci a v takovémhle stavu. A teď už teda pojďme k tomu hodnocení. Já tím, že vlastně my pracujeme s cizinci dlouhodobě, tak my máme nastavený ten systém tak, že právě ve třídách, kde je bilingvní vzdělání, používáme běžně hodnocení slovní. A u ostatních tříd, protože máme také dost dětí se speciálními vzdělávacími potřebami, máme ten systém právě prostřednictvím školního řádu nastavený tak, že pokud to ty děti potřebují a cítíme to jako benefit pro ně, tak v individuálních případech
nastavujeme také to slovní hodnocení, a to buď ve všech předmětech, nebo jenom v některých. Toto máme zakomponováno ve školním řádě už poměrně dlouhou dobu. Jsme teď čerstvě po návštěvě České školní inspekce, která nás vlastně za ty formulace, které tam máme, pochválila. Takže já vám opravdu doporučuji, pokud se tady z vedení školy tomuhle tomu se pověnovat a nastavit si ten systém tak, abyste ho vlastně nemuseli měnit při každé příležitosti, když dojde k nějakému takovému problému. Prostě si tam tu možnost do toho školního řádu nějakým vhodným způsobem zapracovali. Jinak my jsme samozřejmě také škola pověřená, takže tady některé děti absolvují hodiny jazykové přípravy. A zároveň tady máme nastavený systém doučování i pro žáky cizince, který probíhá vlastně ve dvou rovinách. Jednak tady máme tři učitele, kteří jsou kompetentní učit český jazyk pro cizince, a to, nebo český jazyk jako cizí jazyk, a to je počet učitelů, kteří jsou na druhém stupni, a pak máme podobně ještě jednu kolegyni na stupni prvním. A zároveň máme systém doučování, který v případě zájmu rodičů nebo konkrétního žáka realizují naši starší žáci z gymnázia. Velice se to osvědčilo, protože ty děti spolu opravdu pěkně kooperují. A právě u těch ukrajinských žáků, ti se teď právě s jednou studentkou připravují i na přijímací zkoušky. A opravdu ten progres u nich je velký, ale nutno říct, že jsou to teda chlapci, u nich je velmi silná motivace uspět. To vidím i z toho, co píšete tady do toho chatu, a souvisí to s těmi psychickými problémy, o kterých jsem mluvila, ale i třeba s dalšími věcmi, i s konkrétní rodinnou situací. Se dá říct, že vlastně můžeme rozlišit takové tři skupiny žáků, ty, kteří velmi rychle se snažili zapojit a jsou velmi motivovaní a třeba i míří právě na ty střední školy. Potom řekněme takové ty, co pracují v rámci svých možností, a pak takové ty, kteří spíš třeba nepracují nebo prostě si velmi těžce zvykají na ten nový systém. Já bych tady měla všechny k tomu, že opravdu se jedná o situaci, která je velice životně náročná, že jsou to děti, které jsou přesazené ze svého prostředí někam úplně jinam, a že možná je vždycky dobrý si představit, jak by asi bylo nám, kdyby nás teďka někdo za takovýhle situace odvedl někam úplně daleko. Takže já bych opravdu měla učitele k tomu, aby ten přístup byl co nejvíc schovývavý a co nejvíc chápající, protože opravdu my nikdo nevíme, co ty děti zažily, nebo to často víme, a raději bychom to neslyšeli. Co se týče toho hodnocení, tak u nás jdeme dvojím směrem. Jsou děti většinou takové ty motivované, a právě ti osmáci, deváťáci, kteří opravdu chtějí mít známky, a i se na známky dotazují a i vlastně touží po takovém ohodnocení. A opravdu je možné je známkovat. A samozřejmě v rámci jejich možností, tady, když jsem se dívala do chatu, tak byl dotaz, že někteří učitelé, nebo na pozadí toho dotazu bylo, že někteří učitelé by stále jako chtěli porovnávat ty nově příchozí ukrajinské žáky s těmi našimi běžnými žáky, ale to už prostě z podstaty té situace nejde. Čili my opravdu hodnoťme individuální pokrok toho žáka, jeho snahu, to, jak se v rámci svých možností zlepšil. A takhle na to nahlížejme. A nesrovnávejme je prosím s běžnými českými žáky, protože porovnáváme opravdu nesrovnatelné věci.
A já musím jako hluboce smeknout před některými z těch dětí, kam se vlastně za poměrně krátký časový úsek dokázali posunout. A to nejenom třeba ve znalosti českého jazyka, ale i v tom ostatním, protože jak tady pan kolega Pohořilý řekl, tak opravdu ta kvalita těch škol, ze kterých ty děti přišly z Ukrajiny, je velice různá. A možná, že jste zažili i to, že někteří z nich, třeba když se jedná o výuku cizích jazyků, jsou v podstatě na nule a někteří prostě plynule komunikují třeba v angličtině. Velkým problémem je výuka druhého cizího jazyka, která tam na některých školách vůbec jako neprobíhá. Takže ty děti opravdu jako jsou postavený do těžké situace i z tohohle pohledu a opravdu mnohé z nich v tom smyslu pracují velice dobře. U některých těch dětí jdeme tedy tou cestou klasického známkování. U některých těch dětí používáme ten kombinovaný způsob a u některých dětí opravdu budeme pracovat nebo hodnotit formou slovní, přičemž u nás to opravdu děláme tak, že tak, aby ty děti tomu porozuměly, tak samozřejmě vysvědčení dostanou v češtině, ale dáváme jim i překlad podle toho, jaký jazyk upřednostňují, jestli ukrajinštinu nebo ruštinu, protože, jak jsem řekla, máme tady naštěstí kompetentní kolegy, kteří tohle umí udělat na místě. Podporujeme taky to, aby ty děti byly co nejvíce zapojeny do třídních kolektivů a s každým tím kolektivem třídním, kam přišlo nové dítě z Ukrajiny, pracujeme. Pracujeme především na zlepšování těch vztahů ve třídě a sledujeme, jestli to dítě v tom kolektivu bylo přijato, jestli má kamarády a prostě se snažíme obecně zlepšovat klima v těch jednotlivých třídách. Nebudu tajit, že se objevují i problémy, objevují se na straně spolužáků, kdy se opravdu občas setkáváme s některými jako neúplně pěknými komentáři a podobně se s tím vyrovnáváme i v řadách té rodičovské veřejnosti, kdy opravdu ne každý český rodič jako tu situaci akceptuje a pracujeme i tedy s těmi nepěknými komentáři tímhletím směrem. Já to vždycky komunikuju tak, že prostě řeknu, že to je moje rozhodnutí, že já to beru tak, že prostě je potřeba těmto dětem, těmto rodinám v téhleté situaci pomoci a že takto vlastně máme jako eticky nastavený celý systém ve škole. Přesto se stále objevují komentáře, nicméně víme asi, jaká je obecně nálada v české společnosti, že ne každý vlastně tyhle ty věci akceptuje a musím říct, že naši učitelé se s tímhle tím vyrovnávají velice pěkně a že máme od rodičů i velmi pěknou zpětnou vazbu, že když se ve třídě objevil takovýhle problém, takže učitelé to nějakým způsobem dobře pojali. Tím se dostávám k tomu poslednímu, co tady ještě jako nezaznělo a čemu si myslím, že bychom se měli věnovat, a to je právě i trochu ta starost o ty učitele, kteří vlastně jsou teď postaveni do tříd, které jsou velice různorodé, bojují právě i s těmi etickými záležitostmi třeba sami v sobě. A proto si myslím, a my to tak i děláme, že je potřeba i těm učitelům nabízet různé formy pomoci. V našem případě to je pomoc školního poradenského pracoviště. Dále jsou to semináře pro učitele, který třeba jsou právě toho typu asi podobného, jako tady měl pan Pohořelý, to znamená nějaká, řekla bych, jako obecně směrem k těm učitelům nalejvárna těch právních záležitostí, tak, aby oni se nemuseli prokousávat těmi materiály, ale abych jim to někdo řekl a oni právě tak, jako vy tady, měli možnost se zeptat, jak řešit třeba některé konkrétní situace.
My také více se věnujeme právě i situaci v těch třídách, to znamená nejenom, že máme běžné pedagogické rady a schůzky, kde řešíme teda prospěch žáků, ale zavedli jsme něco, čemu my tady říkáme kolečko, a vlastně každé čtvrtletí, někdy i častěji podle toho, jak učitelé o to mají zájem, opravdu jako probíráme situaci v těch jednotlivých třídách, včetně situace jednotlivých žáků v poslední době s důrazem právě na situaci žáků ukrajinských. Je to vždycky za účasti učitelů, vedení především třídních učitelů a vedení školy a také právě školního poradenského pracoviště. Stejně tak neváháme vysílat učitele na různé semináře podle jejich zájmu, tak aby právě s touhletou problematikou byli co nejvíc seznámeni. Tak, to je, když se tady koukám, co jsem si tady připravila za poznámky, v podstatě všechno, co jsem vám chtěla ze své zkušenosti sdělit, a teď jsem připravena odpovídat na vaše dotazy. Děkuji. Já děkuji paní ředitelce za prezentaci, lépe ještě za prezentaci svých zkušeností, a přejdeme k dotazům. V průběhu naši kolegové z Ministerstva školství odpovídají na vaše dotazy v chatu. Já si ty dotazy i poznamenávám a pokud zbyde čas, tak vytáhneme i dotazy z chatu, na které nebylo zodpovězeno, ale prioritně bychom dali prostor osobním dotazům, takže máme přihlášenou paní Jitku Hlavačke, takže máte slovo a vzneste dotaz. Dobré odpoledne. Já bych se chtěla zeptat, jak je to s tím úpravami obsahu, jak to máme jakoby ošetřit? Stačí plán pedagogické podpory nebo musí být individuální vzdělávací plán? Jak tohle to jakoby mít někde sepsaný, napsaný ošetření, aby to legislativně bylo správně? To je asi dotaz na pana Pohořelého z Ministerstva školství, takže poprosím, jestli by se k tomu vyjádřil. Tam není třeba žádný individuální vzdělávací plán, což zase vyhláška říká, že to má nějaké náležitosti, nějaké předpoklady. Tam stačí prostě jednoduchým způsobem zaznamenat, v čem ta změna spočívá do pedagogické dokumentace toho žáka. Nebo případně, pokud je to pro skupinu žáků tak stejné, tak pro tu danou skupinu. Nic komplikovaného, prostě v čem spočívá to pro obsahu a co vlastně, pokud třeba to výuka probíhá ve skupině, tak co v té skupině se vyučovalo, stejně jako v jiných skupinách, úplně jedno. Zase je potřeba to mít dokladováno pro účely odměňování a vykazování práce daného učitele. Čili stejně třeba jako třeba volitelný předmět. Pokud je tam skupina samostatná skupina žáků, tak to samé, co máte na volitelný předmět, popisujete tam, co vlastně se tam probíhá v té hodině. Takže když já budu, dám příklad, když mám žáka třeba 5. třídy nebo 7. třídy, když jim budu upravovat třeba obsah, co se týče vlastivědy, nějaký zeměpisní části nebo zeměpisu nebo dějepisní části ve vlastivědě, tak dám tam jenom, že bude přímo konkrétně vůbec vědět nějaký století, že se v tom orientuje, protože to prostě jakoby nesouhlasí s tím RVP, anebo vůbec tam třeba zařadit jenom, že zná pojmy, co je řeka, jo, jako jak tohle z toho uchopit, jestli to nechat jako jenom pouze na úrovni seznamování se s pojmy daného předmětu a toho jazyka a ne tím obsahem vůbec. Jak to jako? Myslím, paní ředitelka, ještě si tomu něco hovoří. Paní ředitelko, máte vnitřní mikrofon. Jestli já do toho můžu vstoupit, tak já si myslím, že u různých žáků to může být jako různý. A my jsme to dělali tak, aspoň u té češtiny třeba pro cizince, že opravdu byla poměrně podrobná třídní kniha, kde bylo vidět, co se probírá. Dělali jsme to ve sdíleném dokumentu, takže to měli možnost vidět všichni. Kooperují vždycky i ty učitelé té češtiny pro cizince s těmi ostatními učiteli
A já bych jako osobně doporučila, aby si to ten učitel zaznamenával a možná právě to slovní hodnocení je v tomhletom dobrý v tom, že vás to vlastně jako pořád jako nutí k tomu přemýšlení o těch věcech a k tomu pojmenovávání, tak jak jste to tady teďka vlastně sama udělala. Dobře, tak jo. Tak dokument teda nějak extrémně tvořit nebem, nějak to se píšeme, teda nemusí být formulář, nikde nic, pouze seznámit zákonného zástupce. Dobře, děkuju moc. Tak já děkuji za odpověď a dáme slovo paní Havelkové, Daniele. Dobrý den, já mám ještě dotaz, když máme v klasifikačním řádu, že potřebujeme třeba pro naukové předměty 5 známek, nemusíme ho striktně dodržovat a nemusíme něco upravovat. Jak to vidíte? Já osobně bych si tam dala max nebo min nebo rozmezí, jo? Abyste se sami sebe nedostali do pasti. Jo? Čím vlastně... No, my to tak totiž máme, takže by teďka šlo, vlastně bychom museli dělat úpravu. Tak jak když to bychom úpravu nedělali, tak prostě musíme mít 5 známek. Chápu to správně. Záleží asi na přístupu taky, jaký jako k tomu máte, no, ale mohlo by to být jako prostě, mohl by to být prostě problematický moment, jo, takže obecně vám to doporučuji prostě napsat v nějakým jako rozsahu, aby se vám do toho prostě vešly ty děti v co největším počtu, abyste si na sebe nedělali bič. Prostě. Upravit školní řád teda. Já bych to tak viděl. Dobře. A ještě pardon, já bych možná doporučoval opravdu do toho školního řádu jednu, dvě věty doplnit o tom, že to přizpůsobíte individuálně, nedávat tam žádnou pevnou hranici, protože opravdu to nelze dopředu úplně odhadnout. Jo. Takže jednu větu nebo dvě věty do školního řádu a tím to máte ošetřeno a přizpůsobíte individuálně situaci. Dobře, a ještě potom, když jste říkali, že dávat vlastně do pedagogické dokumentace, takže do bakalářů, do matriky, do dokumentu žáka, a s tím ještě mám spojenost, to asi úplně netýká, možná nebudete vidět vy, ale nám přišel vlastně přípis, že máme do matriky zaznamenat i rozsah hodin jazykové přípravy a stačí to těch třeba, když my máme 200 hodin, tak to stačí, když to tím třeba nazvu ten dokument, který tam vkládám, který máme vlastně podklad z té školy, která zprostředkovává jazykovou přípravu, tak nám pošlou, že jo, to hodnocení. A já, když do názvu toho dokumentu dám, dejme tomu, že ten rozsah přípravy je 200 hodin, nebo jestli to bude chtít potom sběr dat matrika, jestli to bude chtít nějak vykazovat, to nevíme, no. Teď teda úplně přesně asi nejsem schopen odpovědět. Je pravda, že se nově vykazuje počet skupin pro jazykovou přípravu i počet žáků v nich. Ne, nám přišlo, že máme opravdu do matriky nebo do pedagogické dokumentace žáka zapsat, v jakém rozsahu absolvoval jazykovou přípravu. Tak kam to psát? No, pokud se jedná o matriku, tak tam to nějaká... Není. Není tam nic kam, tak to zjistím, nevím, to vám myslím schopen si prostě říct, to musím od kolegů z matriky, co dělají matriku, tak se ptat se, jaké instrukce posílali do škol k vyplňování těchto údajů. Tak jo, tak to bych byla ráda, děkuju moc. Tak já vás poprosím, já to zprocesuju, takže já vás poprosím, jestli byste mě do mailu poslala dotaz a já ho předám kolegům na MŠMT. Jo? Dobře, děkuji moc. Jo. Tak, máme dalšího přihlášeného do diskuze. Paní Michála Samoláková, máte slovo. Dobrý den, já mám dotaz. Já se chci jenom zeptat, protože vlastně naši ukrajinští žáci chodí na běžný český jazyk, kde mají teda nějakým způsobem upravené učivo, tak mají češtinu jako druhý jazyk místo němčiny. A odpoledne, kdy vlastně žáci mají povinně volitelné předměty, tak mají ještě předmět nazvaný Mluvíme česky, kde v podstatě se jede zase čeština, porozumění textu a další věci. Je možné tento povinně volitelný předmět spojit s hodnocením z té češtiny jako druhého jazyka a dát jim jedno společné slovní hodnocení na základě jejich pokroků, aby člověk teda nemusel hodnotit každý ten předmět zvlášť? Protože vlastně
pokroky v tom českém jazyku jsou stejné, i když se jedná o dva jazyky. Je možné jim prostě skloubit to hodnocení do jednoho? Teď tady je otázka, jako proč máte vlastně tři různé předměty? No. Dostali vlastně jako povinně volitelný předmět, aby se zlepšovali v češtině, tak vlastně nechodí na dílny, nechodí na nic takového a mají další češtinu navíc. Tak pokud je to jako český jazyk, tak... No takhle, pokud to máte v rozvrhu jako samostatné předměty, tak je to třeba hodnotit samostatně, čistě formálně, z formálního pohledu. Pokud to bude jako jeden předmět, nebo třeba jenom dva, tak z toho budou mít dvě známky. Jo, je to, opravdu je to a jenom z mé strany formální pohled na to, jakým způsobem se hodnotí na vysvědčení. To, co je v rozvrhu samostatně, tak se hodnotí jako samostatnou známkou. Tomu rozumím. Tam je problém v tom, že v podstatě, jakoby pokud bych chtěla, i když mám nějaké známky, ale pokud bych pokrok chtěla hodnotit vlastně slovně, tak se jedná o to samé, protože ty žáci vykazují v obou předmětech stejný pokrok. No. Tak pak bych jim to nedával jako dva předměty, ale jako jeden do toho rozvrhu. Prostě stejně nazvaný, vlastně se nezmění nic pro ně, ale bude to nazváno jako jeden předmět. A budu ho mít ve větším množství hodin. Jo? A je to tím o to jednodušší věc pro všechny. Rozumím. To už není bohužel na mě, no. Děkuju moc. Ano, prosím. Tak, děkujeme. Tak dáme slovo paní Ludmile Švarcové. Dobrý den, zdravím. Já už jsem svůj dotaz psala do chatu, ale radši ho položím ještě znovu. Teď na konci prosince nám nastoupila ukrajinská žákyně, která má absenci, jak jste říkali, prostě jsou tam ty důvody různý, než ty děti se adaptují, ale blíží se pololetí. Myslím si, že pokud je žákyní školy, že by měla dostat výpis z vysvědčení. A já jsem se ptala, jestli vlastně u všech předmětů, protože nejsme schopní zajistit vlastně klasifikaci, jestli u všech předmětů jí máme uvést neklasifikován. Děkuju. No, podle mého názoru, jako těžko, já vám neřeknu konkrétně, co tam máte přímo napsat, ale záleží na tom, jestli nějaké podklady získáte pro hodnocení, nebo ne, jestli ty žákyně upravujete vzdělávací obsah, ona nějaké výkony podává, tak asi je možné ji hodnotit minimálně slovně určitě. To zase mě připadá, že pokud je tam, chodí tam už více jak měsíc, dokonce teda první ne, pohodlí. Ne, prosím, od 19. byla přijata, ano. Fyzicky nastoupila 21, tuším, bylo to pondělí. Byla tam ty 4 dny a teď po novém roce už nám nepřišla, protože je nemocná. No, tak pokud ty poklady mít nebudete, tak prostě bude žákyně nehodnocena. Respektive dáte jí ten náhradní termín pro hodnocení, měsíc, nebo jak uvážíte a uvidíte, jestli bude moc být hodnocena nebo ne. Pokud ne, tak bude za první poletí nehodnocena. A buď, jaká je vaše praxe ve škole, buď dáváte výpisy v prvním poletí, nebo vydáváte vysvědčení podle toho, jak to máte nastaveno, to nevím. Dáváme výpisy, ale potom vlastně na konci roku dostane vysvědčení a pokud vlastně nebude mít dost podkladů pro to hodnocení v dodatečném termínu, tak i na tom vysvědčení závěrečném bude mít první pololetí neklasifikována, nehodnocena. Nehodnocena, ano. Děkuju vám, děkuju. Děkujeme za odpověď. Tak, paní Valoušková, Naďa, máte slovo. Tu a chci se zeptat, když máme žáka v 9. třídě, teď v pololetí a budeme mu dávat vysvědčení, je tedy možné na tom vysvědčení uvést kombinované hodnocení, něco známkou, něco slovně? Ano, je to možné, ano. Dobře, děkuji. To platí úplně stejně pro jakýkoliv ročník, to je stejné. Ano, děkuji. A nebude tam problém s tím vykazováním těch známek do přihlášek na střední školy? Já si myslím, že oni mají také nějaké jakoby podklady nebo metodiku a že je to tak upravený vzdělávací obsah a všude se píše, že je možnost i kombinovaného vysvědčení. Takže já netuším, jak teda škola teda, ale myslím si, že by k tomu měli přistoupit také. Takže něco je prostě známkou, něco slovně, nevím, jo, prostě... Třeba chemie, tam, jak jste říkali, ty jejich vyučovací předměty na Ukrajině, některé jsou jako takové, jo, takže jako diskutabilní. Ano, pro účely té přihlášky, ale jenom té přihlášky, nic jiného, se ta hodnocení slovní převádí do hodnocení známku, či to napříte známku. Samozřejmě u těch předmětů, které ten žákem žákyně absolvovali, u jiných nebude nic napsáno. Uh-huh, dobře,
Děkuji. Děkujeme za doplnění. Tak paní Petra Konvalinová, máte slovo. Paní Petra Konvalinová. Tak asi. Tak dáme už. Dobrý den, slyšíme se? Jo, slyšíme. Dobrý den. Já bych měla dotaz k českému jazyku jako druhému cizímu jazyku. Pokud my jsme škola pověřená pro výuku češtinu pro cizince, na vysvědčení budeme hodnotit dvěmi známkami, jednou jako český jazyk klasický a jednou jako češtinu jako cizí jazyk. Ano, ale nemá to jako přímo nic společného s tím, že jste pověřená škola. Vy takto hodnotíte své kmenové žáky, které učíte normálně v rámci svého rozvrhu, učebního plánu, a toto se odehrává v rámci skupiny pro jazykovou přípravu, to je navíc. To nespadá do toho standardního obsahu vzdělávání, který zajišťujete pro žáky, pro všechny žáky. Dobře, děkuju. Děkujeme za odpověď. Tak dáme slovo paní Němečkové. Dobrý den, Němečková. Já jsem se chtěla prosím vás zeptat, jak jsme, nebo na začátku semináře jsme se bavili o tom, jak započítávat potom teda školní docházku žákovi. Stalo se mi, že jsem dostala vlastně z páté třídy, protože chlapec nastoupil, ano, byl to jenom měsíc a půl, do páté třídy absolutně nezvládal, přešel do čtvrté třídy. Jak to máme započítávat? No, počítá se počet let, který tady docházka, které plnil v České republice, jako by začal plnit od 6. Od 6 let, ano. To jste říkal, no, ale ano. Jako svým způsobem, jo, rozumíte, on, já teda nevím, jak to budeme počítat, protože od 6 let, to znamená, že normálně on by měl být v páté, ale je ve čtvrté. No tak to je úplně stejné, jako to je u českého žáka taky, pokud propadne třeba nebo jakýkoliv důvodu opakuje, tak splní pátý rok ve čtvrté třídě. Dobře, třeba. Ale on ten pátý rok vlastně byl jakoby na zkoušku, je to jazykově znevýhodněné dítě, prostě nešlo mu to, tak šel do čtvrté třídy. Takže se mi to zdá takové, je to jiné než u českého dítěte. On neudělal celý rok, on udělal měsíc a půl a z toho pátého ročníku byl převeden hned na začátku, aby neměl psychické problémy do čtvrtého ročníku. No, rozumím, tam otázka jako toho převodu, jak to vlastně na základě čeho to proběhlo, to asi nebudeme nějak řešit teda teď už, ale prostě počet let docházky odchozených, tam bude namít tam vysvědčení a tě kde je. Dobře, no dobře. Dobře, tak jo, tak moc krát děkuju. No. To bylo hned na začátku, prostě byl přiřazen, přiveden, jo, takže se to řešilo takhle, jako já to chápu, ale prostě neodpovídalo to, takže dobře, dobrý, tak jo, tak děkuju. Děkujeme, tak dáme slovo panu Vargovi s jeho dotazem. To je smršť dneska dotaz. Pan Varga, máte slovo? Možná se nedaří připojit. Tak zkusíme Kláru Macovou. Máte slovo, paní Macová? Jo, dobrý den, já bych se chtěla teda jenom ujistit. Ta úprava vzdělávacího obsahu, to třeba stačí, když u nás každý učitel si udělá poznámky do tématického plánu pro ty ukrajinské žáky. Nebo na jakýkoliv jiný papír. Dobře. A překvapila mě teďka ta informace o tom, že ta čeština jako druhý jazyk by měla být zvlášť na vysvědčení, protože myslím, že minulý rok jsme to tak nedělali. Takže správně to bude umít český jazyk na vysvědčení a pak někde dole ještě čeština jako druhý jazyk, jo? No to záleží na tom, pardon, jestli máte prostě to jako dva předměty, nebo jestli to máte odděleně, že jo? A jestli to máte jako dva různé předměty, tak pak ty děti jsou známkovány dvou různých předmětů nebo žáci.
Já se omlouvám, že do toho skáču, mě to teda také překvapilo. Když přišla ta metodika, tak tam bylo přece napsáno, že jazyková příprava budou teda uvolňováni z nějaké výuky, ale nic o tom, že by to měly být dva předměty, odlišné, nezaznělo a jsem teď překvapená, že někdo tady vůbec řeší něco takového. Já jsem myslela, že se jim ty jazykové přípravy budou počítat právě do klasického českého jazyka, protože tam je vůbec nemáme za co hodnotit. Pozor, jako my, já si myslím, že mluvíme o dvou různých věcech, jo? Že to záleží na tom, jak školy k tomu přistoupily a některé školy skutečně mají předmět český jazyk a pak mají ještě předmět čeština jako třeba cizí jazyk a myslím, že to tady říkala předtím kolegyně, místo druhého cizího jazyka, třeba místo němčiny, to nabízí, jo, nebo současně s němčinou a třeba francouzštinou, jako v podstatě na pozici druhého cizího jazyka a pak ano, ty děti mají skutečně dva předměty a pak teda logika velí, že z toho musí mít dvě známky na vysvědčení. Tak pak, ale teda nerozumím tomu, tam přece nikde nebylo napsáno, že my jim tu němčinu jako cizí druhý jazyk nemáme počítat. Pak proč jsme teda jako všichni nedali češtinu jako druhý jazyk, cizí jazyk, který místo těch němčin, co tam nám teď s tím bojují na těch školách ty děti? To záleží na tom, jak jste si udělali, doplnili či nedoplnili svůj školní vzdělávací program v tomto ohledu. Někdo to tak udělal, někdo to tak neudělal, jo? A každý prostě postupujeme nějakým jiným způsobem. A pokud opravdu ty děti absolvují dva různý předměty, tak jako z formálního pohledu by měly být hodnoceny v každém tom předmětu zvlášť. Tomu rozumím. A když to máme tady nastavené jako jazykovou přípravu, ale mají tady v rozvrhu místo nějakého jiného předmětu, jmenuje se to jazyková příprava, tak i tady z jazykové přípravy mají mít na vysvědčení známku? Ne. Tak to si myslím, že také to přímo není, protože jazyková příprava podle paragrafu 20 školského zákona rozvedená ve vyhlášce, to je něco nad rámec běžného učebního plánu rozvrhu hodin. Jo? Oni jsou v této době z toho předmětu uvolněni a absolvují jazykovou přípravu, která jako není hodnocena extra na žádném vysvědčení. To je mimo toto. Jo? Akorát, že buď to jíma odpoledne, anebo jí mají místo nějakého předmětu dopolední vyučování. Ano, dobře, děkuji moc. Ale samozřejmě třeba místo té němčiny můžete tu hodinu, nebo ty hodiny, tři, předpokládám, ročně jim přidat na češtinu, na český jazyk, klidně, proč ne? Nebo jakýkoliv jiný předmět v rámci úpravy toho obsahu vzdělávání. To je možné a pak to přiřadíte, pak se to bude hodnotit tam, kam to patří. Prostě buď to samostatně, nebo v rámci češtiny, jak to máte vymyšlené všechno. Dobře, a ještě tady, pak by to bylo úplně mimo tu jazykovou přípravu, mimo těch 200 hodin, bylo by to úplně jiný předmět, byla by to čeština jako druhý jazyk, bylo by to prostě něco ještě, byla by i jazyková příprava, i čeština jako druhý jazyk. Ano, může být oboje, ano. Mm-hmm. Ano. Dobře, děkuju moc, nezlobte si, jsem do toho vstoupila. To je v pořádku. Tak paní Mácová, ještě máte doplňující dotaz? Jo, ano, děkuju. Tak teďka už je mi to taky jasné. A poslední jenom, že se na nás obrátili rodiče kluka, který na Ukrajině vlastně by byl v 5. třídě, že budou chtít od nás vlastně kopii vysvědčení. A tak jenom, jestli s tím nemáte zkušenost, proč my vydáváme jenom výpisy na pololetí, tak jestli myslíte, že to bude té škole stačit, ale možná s tím zkušenost nemáte. Ale chtěla jsem se zeptat. Děkuju. Stačí jim výpis z mé zkušenosti a stačí jim dokonce, i když jim prostě škola vydá nějaký jako jiný papír, kde je přehled jako známek. Zatím jsem se s tím takhle potkala, že není potřeba jako ten oficiální formulář na to vysvědčení. Jo, tak děkuju moc, to je všechno. Děkujem za odpovědi. Tak, dáme slovo paní Lucii Orbošové. Tak dobrý den, já jsem se chtěla zeptat k hodnocení ukrajinského žáka, který, vy říkáte, že máme hodnotit individuální pokrok, snahu. Tento chlapec v hodinách sedí, mlčí, nezlobí, píše, ale to je všechno. Nekomunikuje absolutně vůbec, jo? Je to ukrajinský žák. Jo, došli k nám v září, jo. Bylo mu nabídnuto doučování, nedoučování nechodí, jo. Takže jak ho máme hodnotit?
tak jako jakéhokoliv jiného nekomunikujícího žáka, když to bude Čech, to je úplně jedno. Jo? V tom, tu pravidla jsou opravdu úplně stejný. Ale tím pádem dostane pětky prostě. Jo? No, samozřejmě tam je potřeba ze strany školy nějaká aktivita ve směru těm rodičům. Ale to máme jednání s rodičem. Případně ospod, zapojení asistenta, pedagoga a podobně. Máme. Pokud ani tak ne, tak stejný postup jako u jiného nekomunikujícího nebo nespolupracujícího žáka i rodiny a českého prostředí. A my jsme komunikovali s maminkou a on se právě nemá zájem proto, že on má ukrajinsky, prostě má online školu, online výuku. Jo, on si to tady u nás odsedí, jde domů a jde si plnit jejich práce. Jo, a ten chlapec, my máme i potvrzení z té školy, že navštěvuje osmý ročník a má online výuku a ten ho by potřeboval být doma, soustředit se na tu jejich výuku. Já se omlouvám, že teda vstupuju do toho, protože tady s tímto problémem jsme se setkali i u nás ve škole, že vlastně klučina si to tady víceméně odsedí a vlastně potom, jak odejde ze školy, tak má výuku na Ukrajině. Takže potom je to takový dost problematický, protože ho tady nic netlačí. Obrazně teda ho nic netlačí, protože on se stejně učí na té Ukrajině. A to, co nám řekla i ta maminka, i když jsme s tím klukem mluvili, jemu jsou naše známky ukradené. On chce známky z Ukrajiny. Já, jestli k tomu můžu promluvit, já jsem se takhle dohodla s mým ukrajinským žákem, že pokud má nějaký úkol z Ukrajiny, tak v tom mým předmětu, že si to může přinést a jakoby v tom mým předmětu to dělat, aby nad tím nemusel sedět odpoledne, pokud to nemusí mít online. A mě jenom ukáže, že teda... Tak, teď se asi křížíme. Já jako obecně, než bych dávala pětky, tak bych v tomhle případě napsala slovní hodnocení, kde bych to popsala, že to takhle probíhá. Dobře, a on je v osmém ročníku, a takže mu dáme takhle slovní hodnocení, že teda, já jsem si tam našla to slovní hodnocení od paní Kendíkové na webu, takže budeme vycházet z toho, jakoby, co tam máte, že prostě nemá zájem, jo, nevzdělává se, ale mě jde spíš o toho kluka. Takhle. Psychicky, jo, prostě on je na tom špatně psychicky. On to tady opravdu odsedí a prostě chce si dělat svoji výuku. Takhle, já bych byla opatrná v těch formulacích. Když to budete formulovat takhle, nemá zájem a podobně, tak ho rozhodně motivačně jako nepřivedete k tomu, že něco bude pracovat. Jo? Takže já bych tady bych volila, jako byla bych jazykově velice opatrná, říkala, udělalo by nám radost, kdyby se zapojil, jo, takhle, aby to prostě bylo motivační. Třeba by ti to pomohlo i při vzdělávání v ukrajinské škole, jo, tímhle tím způsobem. Jako vyhnout se těm striktně negativním formulacím, ale zároveň to tam jako napsat. No, ale to my děláme, že já si, když si ho odchytnu, vyloženě odchytnu, já ho musím chytit, jo, než mi stihne odejít ze školy, jo, prostě si ho odchytnu zvlášť, jo, a tam mu to vysvětlu. Pak se s ním dá lehce mluvit, ale prostě v těch hodinách sedí, jo, nedělá prostě nic, jo, a my v podstatě nevíme, co s ním, protože on opravdu se vzdělává na Ukrajině. Jestli musí do té školy chodit, což nám řekli na ministerstvu, že musí prostě tady u nás, jo, jestli mu nemůžeme udělat nějaký, já nevím, individuál nebo něco, jo, protože pro ně je to opravdu v podstatě ztráta času, jo. A on česky s náma vůbec nekomunikuje, my jedeme přes překladač, jo. Tam se osvědčuje třeba, pokud to je možné, tak ten asistent pedagoga, že ukrajinský, který na ty rodiče může správným způsobem působit. A v mnoha školách prostě tyto problémy jsou takto řešeny a rodiče popí, že když jsou na území České republiky, tak je potřeba ty zákony dodržovat a výuky se účastnit. Ta výuka prostě, co se týká ty Ukrajiny online, tak prostě se nemůže nahradit docházku do základní školy. Jako to všechno prostě maminka ví, jo, ale mě prostě je toho kluka líto. Jo, takhle na férku je mi líto. My tu máme i ukrajinského asistenta, jo, tak jako on se s ním baví, ale to je všechno. Jo, prostě mě skutečně toho chlapce líto, protože on tady sedí
a je mu to k ničemu. Jo? Teda ještě z hlediska integračního dopadu tady zmínila to, že to určitě k ničemu jako není, protože ve chvíli, kdy on přestane úplně chodit do a socializovat se, tak prostě v tu chvíli přijde o i to mizivý, ten mizivý zážitek z toho, že jde mezi děti, mezi lidi, mezi vrstevníky a ta česká společnost tam opravdu není jisté, jestli oni se budou moct vrátit, jaký vývoj tam na té Ukrajině bude, takže já tomu rozumím, ale i třeba z toho integračního úhlu pohledu je fakt potřeba přemýšlet o tom spíš, jak ho jako do té práce a do té školy, popřípadě do té sociální skupiny natáhnout, i kdyby to nemělo být kvůli výsledkům vzdělávání, ale kvůli té samotné integraci, jako najít jakýkoliv způsob, jak prostě to dítě jako natáhnout. Vím, že je to složitý a ty případy tu jsou, ale z toho integračního úhlu pohledu, který teda si dovolím přidat, tak je to fakt, jako i z vašeho pohledu nula je důležitější, než kdyby se to úplně zrušilo. My jsme třeba takhle pomohli jedné dívčině tím, že jsme jí prostě zprostředkovali možnost, aby odpoledne chodila jezdit na koni a tím, že jsme vlastně tohleto jako udělali, tak ona se nám začala zapojovat do hodiny, jo, do hodin. Je to opravdu jako individuální a opravdu to chce hledat jako motivaci toho dítěte i v tomhletom třeba spolupracovat s tím rodičem. Je to jako těžký, ale na druhou stranu jde to jako za náma. Jo? My bychom měli být ti, kteří budou hledat, byť jako to není v tuhle chvíli třeba úplně příjemný zjištění. Dobře, tak děkuju. Děkuji i za komunikaci tak složité věci a ne úplně zjevné a jednoduché. Děkuji i za odpovědi. Dáme slovo Jarmile Hořavové. Písmenka se mi popletly, omlouvám se. Nic se neděje. Dobrý den, slyšíme se? Slyšíme se. Já bych měla dotaz ještě k vyplňování přihlášek na střední školy. Máme tady žákyni ukrajinskou v 9. ročníku, která má upravený vzdělávací obsah v češtině a v matematice. Má slovní hodnocení, ale jak už bylo řečeno, tak kvůli přihlášce je nutné to slovní hodnocení převést do teda klasické známky. A mně jde o to, protože samozřejmě, když plácnu třeba trojka u ní, není jako trojka u nějakého jiného deváťáka. Přikládá se k té přihlášce, nebo je tam někde pro to prostor, kam vlastně jakoby buď doložit ještě to slovní hodnocení, nebo dovysvětlit, že je to teda v rámci úpravy vzdělávacího obsahu. Porozumíte, jak to myslím, jo? Jestli ta škola vlastně nějakým způsobem dále potom pátrá, asi by měla, nebo kde je ten rozlišovací nějaký signál, kdy ona ví, že prostě tady je to trošičku jinak. Tak já si myslím, že už je to z meritu věci, že to je takovýhle dítě, že už to je vidět, jako teď hovořím jako ředitel střední školy, že už je to vidět z té přihlášky. Jo? Pokud chcete mít jako úplně čisto, tak prostě k tomu zároveň přiloží to vaše slovní hodnocení k té přihlášce. To je prostě jako regulérní možnost. A znova chci jako zdůraznit, že opravdu jako trojka Ukrajince není trojka českého žáka a opravdu jako vyhněme se klidně jakýmukoliv porovnávání. Fakt hodnotíme to dítě v nějakým jeho individuálním vývoji a ten se může třeba zrychlit nebo zpomalit nebo zastavit nebo cokoliv dalšího. Jo? Takže už i může být velký rozdíl mezi tím stavem znalostí třeba z té češtiny ve chvíli, kdy je vydáno vysvědčení a ve chvíli, kdy pak dělá opravdu ty přijímací zkoušky. Určitě, já si naprosto souhlasím, šlo mě jenom o to, aby jsme neudělali potom někde chybu. A ještě bych si chtěla ujasnit v rámci přijímacího řízení, jestli rozumím tomu správně, že z češtiny jsou tedy ukrajinští žáci osvobození z přijímacích zkoušek z českého jazyka a v matematice mohou dostat zadání v ukrajinském jazyce. A já jsem se chtěla zeptat, že tam byly takové nejasnosti, je nutné si o to žádat, nebo je to automatické? Tak já teď čekám na pana Pohořelého. Já to teď hledám. V chatu máte odkaz na ty konkrétní podmínky pro přijímací řízení. Tak já to
Já se obávám, že ta žádost je tam potřeba, že to tak je i z legislativy. Jo, že je to tak, že cizinec má na základě žádosti připojeno přihlášce ke vzdělávání ve střední škole právo konat písemný test z matematiky ukrajinské jazyce, čili v základě připojené žádosti. Ale samozřejmě stačí nějaká velmi druhá jednověta, dvouvěta žádost. Nemusí být nic. Takže formulář to neexistuje. Prostě dodat libovolně. Ano. Doporučuji vám v tomhle těm rodičům pomoct, něco jednoduchého sestavit, aby si to mohli přiložit k té přihlášce. Jasně. A ještě se obrátit na střední školu, pokud třeba už má nějaký standardizovaný přihlášku nebo standardizovanou žádost, tak i to je možné se na tu střední školu na jejich web obrátit a podívat se, jestli tam něco nenabízí. A ty případné pohovory v českém jazyce už jsou v kompetenci jednotlivých škol. Chápu to dobře. Jednotlivých středních škol, ano. Děkuju moc. Děkujeme za otázky a odpovědi a předáváme slovo dál. Paní Herinková. Odpoledne, já doufám, že mě slyšíte. Měla bych dotaz, v 9. třídě jsem třídní, mám nového ukrajinského žáka od října. Už na Ukrajině jsme zjistili, že propadal často, do školy nechodil. Upravila jsem mu obsah, v angličtině jsem mu dala naučit barvy, číslovky, slovíčka, úplně základní, první, druhá, třetí třída. Vždycky mu dám testík, ukážu mu slovíčka, která se má naučit, účastní se jenom části hodin angličtiny. Zásadně z testů pětky. Nenaučí se ani číslovky, ani barvy. Přístup samozřejmě škole mu ukradená a chodí minimálně, učit se mu nechce, nebavilo ho to na Ukrajině, nebaví ho to tady. Je objektivní důvod, teda upravila jsem obsah, snažila jsem se chtít po něm jenom barvy, číslovky do 10, dát mu nedostatečnou tedy. Můžu mu dát v tomto případě nedostatečnou, protože samozřejmě beru v potaz to, že je to žák, který je tady od října a tak dále, ale je v 9. ročníku. Nebo prostě zase zavřít oči a snažit se ještě o něco dalšího. Nevím teďka. To znamená, že by měl nedokončený základní vzdělání. Ano, přesně tak. Netýká se to jenom angličtiny. Mám kolegyně z matematiky, z chemie, které mají velice podobný problém. Jo, matematiku zkouší plnit na úrovni 5. ročníku. Samozřejmě je to na vás, jako, jakým způsobem ohodnotíte zvládnutí toho upraveného vzdělávacího obsahu. Že? Tam, pokud dáte hodnocení slovní, tak samozřejmě tam je možné jednak naznačit ten negativní přístup do člověka ke vzdělávání, nějakým způsobem naznačit, co je potřeba o toho udělat dál, ohodnotit ten jeho výkon. Nicméně jako stejně musíte napsat, jestli ten žák prospěl nebo neprospěl na konci celkovém hodnocení. Takže tam prostě pokud ty výsledky i přes veškerou snahu školy a spolupráci s rodiči, přes formou třeba přes ukrajinského asistenta a podobně, nebo nekomunikace s rodiči, tak ty důvody tam jsou, tak může samozřejmě dostat i to hodnocení, že neprospěl. Dobře, děkuju. Děkuju za odpověď. Tak a poprosíme paní Švaříčkovou, položíme dotaz. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat ještě ohledně přihlášky na střední školu. Rozumím tomu dobře, když žákyně nastoupila teďkom od září, nemáme podklady z ukrajinské školy, stačí vyplnit pouze to pololetí z 9. třídy, jakoby od nás, s tím, že vlastně ta klasifikace z té 8. třídy na té přihlášce uvedena nebude? Ano. Na přihlášku se uvádí to, co viděla česká škola v rejstříku. To, co žák dostane v zahraničí, tak se tam nepřepisuje, protože ty systémy hodnocení mohou být absolutně různé a někdy neslučitelné s tím, co je napsané, nebo co se očekává v té přihlášce. Jo. Takže skutečně se tam píšem to, co vydá česká škola v rejstříku. Děkuju moc. Děkuju. Tak, dáme slovo paní Hrnčířové.
Dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat. V září jsem dostala nového ukrajinského žáčka do druhé třídy. Je mě slyšet? Ano. Dobře. Do druhé třídy. On září... Jinak je to šikovný kluk. Všecko jakoby se snaží. Maminka, která tady ještě před válkou chvíli pracovala, tak se ho snaží učit. Takže já nemám problém s tím, že by nebyla snaha nebo tak. Ale mamince onemocněla matka a odjeli na Ukrajinu. Já posílám učení na Ukrajinu. Mamka mi tvrdí, že on tam teda chodí do školy, ale já žádný kontakt na školu nemám, podklady nemám a teď mají... Má být vysvědčení. Kdo to dítě bude hodnotit? Já nebo ukrajinská škola? A jak ho mám hodnotit za měsíc a půl? Pokud je stále žákem vaší školy, tak ho musíte hodnotit vy. Samozřejmě. Je stále žákem naší školy. Takže já mám udělat slovní hodnocení pro tohoto žáka. Já totiž nemám představu, co on zvládá a nezvládá, protože oni mi sice něco malinko pošlou zpátky, ale je to naprosté minimum toho, co já jim tam posílám. A ten žák momentálně je jako u vás omluven, nebo jakým způsobem, jaký je teď stavu, co se týká zapsání do vaší školy? No je stále žákem naší školy, ale je přechodně na Ukrajině a tam snad by měl chodit taky do školy. Plus teda já mu posílám ještě to učení. Takhle si to domluvili s vedením, takže takhle to zatím máme. No, tak ono teoreticky, pokud tady nemá na našem území bydliště to přechodné nebo místo pobytu u cizinců, tak a pobývá objektivně v zahraničí, tak se na něj česká povinná školní docházka jako základní vzdělávání nevztahuje, takže by teoreticky měl být přestat žákem být přestat žákem vaší školy, jo. Ale oni tady, to bydliště mají. Mají tady bydliště. No tak pak to bude právě jakože ten žák je zahraničí a nějakým způsobem buď... Vyhodí to matrika, když vy jako nemůžete mít, jako nemůže plnit cizinec povinnou školní docházku v zahraničí, jo? Matrika vám bude křičet. Jo? Ono se totiž to plnění povinné školní docházky v zahraničí se stahuje pouze na občany České republiky. Jo. Takže s tím vysvědčením jak? Myslíte, že na Ukrajině teda, jo, by to měl dostat to vysvědčení? No to dostane podle toho, co tam jako dělá. To je těžko říct, ale jako z pohledu vašeho, to, co se odehrává ve škole v Ukrajině, je celkem pro vás nepodstatné vzhledem k vydávání vysvědčení, jo? Vás pro vydání vysvědčení zajímá, jakým způsobem plní český vzdělávací obsah, byť třeba by byl nějakým způsobem upravený. Jo. A pokud tedy pořád je žákem vaší školy, tak hodnotíte z toho, jaké on má výsledky vzdělávání. Co máte za podklady? Buď z toho, co bylo za září, anebo z toho, co máte podklady z toho období, kdy teda byl pryč. Jo. Z toho, co jste to řešili nějak online nebo nějak na dálku. Jo. Dobře. Tak jo, tak vám děkuji. Tak. Děkuju. Tak dáme slovo paní Němečkové. Jsme dávali, ne? Paní Němečková, máte slovo. Už záleží. Němečková Hana, dobrý den. Která už jedna hovořila. Jo, tak aha. Já jsem drahá, už jsme se ptali, ano. A já aha, bych teda... Tak druhá je v pořadí tady taky, tak to je shoda jmen, tak paní tak. Němečková, která se hlásí tady, tak má slovo. Dobrý den, Němečková Hana, slyšíme se? Slyšíme.
Tak, můj dotaz by se týkal vyplňování vysvědčení. Tady úplně na konci toho metodického pokynu je napsáno, že jména cizinců se do matriky uvádí primárně podle rodného listu vystaveného Českým matričním úřadem. Já jsem se informovala na matrice v našem městě a bylo mi sděleno úřednicí, že Český matriční úřad nemůže vydávat cizincům rodný list a že vlastně oni by si měli dát ověřit kopii rodného listu. Já mám základní školu, já jsem to psala i do četu, kde mám jenom na prvním stupni skoro 130 ukrajinských žáků. Teď jsem se setkala, oni mi přichází průběžně, jo? Třeba co týden zapisuju další 2-3 nové žáky. Teď jsem se setkala třeba s tím, že maminka měla už při zápisu rodný list přeložený a vlastně oni tam mají ty ukrajinské děti vždycky 3 jména. Ale když jsme je při zápisu původně v srpnu zapisovali, nebo v tom červnu, pardon, zapisovali vlastně podle pasů, kde měli víza strpění, tak tam byla jména pouze 2. Jo, třeba, dávám příklad, Ilja Kabanov. Ale když vlastně si vezmu ten rodný list, tak tito žáci a všechny ukrajinské děti mají vlastně ještě druhé jméno. Oni tomu říkají otčestvo. A v tom ukrajinském listě ho mají, ale v pasu ho nemají. Čili, že teď vlastně je můj dotaz zní, jestli teda, ano, ono teď je výpis vysvědčení, takže pokud by to ještě nebylo dokonalé, tak asi by se to dalo jakoby nějak ještě prostě překlenout ta situace. Ale můj dotaz zní, máme tedy chtít po nich kopii jejich rodných listů a uvádět do matriky obě ta jména? Já si myslím tady v tom případě, že je to, že vyberete to jméno na tom pasu a až kdyby měli prostě jakoby český, žádali o český občanství, tak budete mít nějakou změnu a i mezi tím může být jako to jinak v tom přepisu. Jako berte to, co je v tom pasu. To si myslím, že je základ. Dobře, takže v tom případě... No, jinak to otčestvo, to je prostě jméno po otci. S rodným listem, jo? Já bych brala, protože vy berete, vy když to dítě zapisujete, tak přece vidíte pas, že jo, je to tak? Ano. Ano. Jo, tak berte to jméno z toho pasu už jenom z toho principu, že tam je ta transkripce do té latinky, že jo, jakoby dobře. Správná pasová. Dobře. Takže to byl můj první dotaz a pokud teda bych mohla ještě jeden. Jak už jsem zmiňovala, tak vlastně já mám ve své škole 5 homogenních tříd ukrajinských žáků, protože my jsme město, které je v prstenci kolem Prahy, je tady vlastně veliká průmyslová zóna, je tady obrovské množství vlastně ukrajinských pracovníků už dlouhodobě a za nimi teď přišly rodiny. Nepodařilo se tady všechny ty děti, já mám jenom první stupeň, stejně tak to má kolega na druhém stupni. Nepodařilo se je prozatím letos umístit do běžných tříd, prostě je začlenit. Jsou to tedy homogenní skupiny. Mám tam jak ukrajinské pedagogy, tak české pedagogy. Řešili jsme úplně na začátku školního roku vlastně tu výuku jako takovou a já jsem se vlastně informovala na té ukrajinské lince ministerstva vnitra, pardon, ministerstva školství, jak to je vlastně s češtinou právě v tomhletom případě. Čili, že my jsme, nebo bylo mi řečeno, že vlastně u nás jakoby ty výuku poskytnutí těch vlastně dotace 200 hodin, že by byl nesmysl. A upravili jsme a posílili jsme vlastně výuku češtiny v každém ročníku na úkor jiných předmětů. Čili, že ty děti mají třeba v každém ročníku 10-12 hodin českého jazyka, kdy učí český pedagog jako druhý jazyk. Takže já se teda ptám, je to tak v pořádku, že na vysvědčení budou mít prostě uveden český jazyk? Protože oni mají jenom český jazyk, navýšenou hodinovou dotaci a jsou to prostě homogenní třídy ukrajinských žáků. No a mají jiné předměty než český jazyk. No určitě, to mají. Jo. Ano, ale prostě tam vlastně jakoby jsme se potýkali s tím, že by bylo jako nesmyslné vlastně všem nabízet ještě další jakoby tu výuku v těch 10
členných skupinách, tak jak to je, protože my bychom to ani nepokryli. Já tam mám třídy, které jsou prostě po 28 žácích a to by tam prostě byly od rána do večera, kdybychom to dělili na ty skupiny a podobně. To znamená, oni všichni mají navýšenou časovou dotaci češtiny a budou mít teda jednu známku z předmětu český jazyk, ale učí se opravdu tak, jako by to byl tedy druhý jazyk pro cizince. Já myslím, že to je v pořádku, ten postup, že to ničemu neodporuje. Může to takto být, ano. Dobře, tak děkuji za odpověď. Nashledanou. Tak, děkujem. Prosím, mikrofon, auto, mikrofon. Jsem rychlejší, než vždycky kliknu a... No, tak. Takže, já děkuji za odpovědi. Teď bych u... řekla, že je 15 hodin 32 minut, což byl naplánovaný čas našeho webináře. Takže já si dovolím tedy webinář jaksi oficiálně ukončit, ale protože tady máme takové báječné odpovídatele, konzultanty, tak bych si dovolila ještě poprosit o zodpovězení těch otázek, které tam až po paní Danielovou, kteří si počkali a čekají na odpovědi, takže jestli bychom jim mohli ještě věnovat pár minut času a odpovědět na ně. Jestli by to takhle bylo v pořádku, pane Pohořelí, paní ředitelko, jo? Tak jo, tak já dám slovo paní Hencové. Děkuju. Paní Hencová, máte slovo, jestli potřebujete? Ne. Tak paní Žemličková. Ano, paní Hencová. A paní Hencová, tak... A pak paní Žemličková. Tak paní Hencová, povídejte. Ano, dobrý den. Já bych měla takovýto dotaz. Máme dvě žákyně, sestry, které před Vánoci odjeli do ciziny, už po několikáté, do Německa konkrétně, tedy jsou to ukrajinské děti, a vždycky je vrátili. Od toho září prostě ten pokus tam už byl asi pětkrát. Nyní se teda už nevrátili, takže patrně už tam zůstali, nevíme. No ale každopádně, protože maminka požádala o uvolnění ředitelku školy pouze na týden, přes ty Vánoce. No a od té chvíle tedy už nekomunikují, nejsou. Takže my teď nevíme, jak s něma, protože ani na mail nereagují, samozřejmě na nějaké přechodné bydliště vůbec. Prostě jsou někde patrně v Německu. Takže teď vůbec nevíme, jak dlouho čekat, nebo co s něma, kam co nahlásit, případně tím pádem asi nehodnotit nic. Co s tím? Tady se uplatňuje ten institut, co stanovuje Lex Ukrajina, který říká takový to 15+15, čili když ten žák bez omluvy se nedostaví do školy, mluvím tedy o žákově cizinci, tak škola vyzve na tu poslední adresu, kterou je známa, nebo kterou rodiče udávají pro komunikaci. Po těch 15 dnech nepřítomnosti a čeká se další 15 na reakci, pokud nepřijde, tak žák přestává být žákem školy. No ale to právě, že nestihneme do toho poletí, jo, tak do té klasifikace, takže tím pádem dáme neklasifikováno teďka, protože tam je velká absence a vlastně stanovíme náhradní termín a pokud on nedojde, že jo, do těch dvou měsíců, tak je přestal být žákem školy, už nic nedáváme, jo? To se nedá nic dělat, že to bude takhle zrovna přes to poletí, to tak prostě přijde, nečekáte tam na ten náhradní termín, čekáte na těch 15 dnů, jo, po té výzvě. 15 dnů absence, pak přistupuje výzva, čeká se 15 dnů na reakci, pokud nepřichází žádná reakce, tak žák přestává být. Žák, já vím, ale tím pádem vlastně k tomu 31. nevydávám vysvědčení, nebo ten výpis. No vydáváte, protože ještě pořád bude žákem vaší školy, pokud to teda tak bude, jo? Jo, takže v souhlasu vydáváte, že mu třeba ty známky nedáme, jasně, protože nikomu nepředáte to vysvědčení, protože nikdo není, ale prostě formálně vydáte, ano. A buď bez nehodnoceň, pokud tam máte podklady, nebo něco tam bude napsáno. Dobře, děkuju. Tak jo, díky. Dobrý den, slyšíme se? Já nevím, jestli jsem slyšet. Ano.
Žemličková, dobrý den. Kolegyně mě poprosila, ať se zeptám. Má ve třídě dívenku, je ve třetím ročníku, nastoupila už na konci druhého ročníku, někdy, myslím, v květnu. Český jazyk jí dělá velké potíže a proto se paní učitelka rozhodla, že jí od září, čili od té třetí třídy, v hodinách českého jazyka vlastně individuálně učí od první třídy, podle našeho rámcového vzdělávacího programu, ale první třídy. A ptá se, jestli teď má hodnotit slovně, kde vlastně tuhle skutečnost uvede, nebo jestli má dát známku, kde vlastně pak nebude jasné, že to je ale za pokroky v českém jazyce, ale vlastně učivo prvního ročníku. Je ve třetí třídě. Jak byste postupovali, jestli známkou nebo slovní hodnocení, ve kterém bude uvedeno, že to teda není učivo třetí třídy? Paní ředitelka, zkušenost ze školy je... Já myslím, že obojí je možný, jo? To jako skutečně záleží na tom, jak to i paní učitelka cítí a jak to máte nastavený taky ve školním řádě. Dobře. To se přiznám, teďka nevím. Jo, pokud máte ve školním řádě teďka v tuhle chvíli napsáno v klasifikačním, že hodnotíte všechny jako známkou, tak buď si rychle opravíte školní řád, anebo, nebo prostě dáte známku. A znova, jako jenom je fakt potřeba zdůraznit, že se nikdo nemusí stydět za to, a mělo by to být samozřejmě jako v podstatě u každého dítěte, že hodnotíme jako individuální pokrok. Dobře. Jo, dobře, děkuju. Děkujem. Tak, slovo má paní Doskočilová. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, ten dotaz už byl v chatu. Jestli na vysvědčení máme uvádět, že žák se vzdělává podle zákona 67/2022. Jestli se to někde do poznámky na to vysvědčení nebo na ten výpis a potom případně na tu přihlášku na střední školu má uvést. Pokud jste upravovali vzdělávací obsah, pak se to do toho vysvědčení uvede. Na té druhé straně, tam, kde je název školního programu, tak tam přijde ta věta, že se žák vzdělává podle toho zákona. Tam se to uvádí, ale pokud jste obsah neměnili, tak není potřeba to uvádět. Tak myslím si, že ve většině případů se ten obsah mění, ano. Když to je deváťák, který teďka nám bude vycházet. Takže to můžeme uvést teda do té poznámky, že vzdělávání bylo podle tohoto zákona. Dobře, děkuju. A jestli můžu ještě poradit, tak já jsem se ptala na bakalářích, pokud jedete podle bakalářů, tak když dáváte vysvědčení nebo i výpis, tak když zaškrtnete, aktivně zakliknete, že to je podle Lex Ukrajina, tak vám to tam samo vyjede. Moc děkuju. Děkujem. Tak, Iva Matějková. Takový vyvolávač tady. Iva Matějková, jestli máte slovo. Dobrý den. Slyšíme se tlumeně, ale slyšíme se. Já mám takový dotaz, chtěla bych se zeptat ještě jednou na tu věc, když dochází k úpravu toho vzdělávacího plánu nebo programu, není potřeba vypracovávat podpůrné, ten plán pedagogické podpory? Tak pouze pro účel toho změny obsahu to není potřeba. To jen kdyby ten žák měl další speciálně vzdělávací potřebu, jako každý jiný žák, tak potom ano, ale pokud se jedná jenom o změnu obsahu, tak to se nedělá. Protože to není jako ten typ speciálních potřeb, pro který se dělá to první podpůrné opatření. To vlastně není to podpůrné opatření, tak, aby bylo přesně. A můžete se jenom říkat, takže stačí, když vyučující si povede někde ve svých poznámkách, jak teda upravil tomuto žákovi ten obsah? Tam je dobře, aby ředitel nebo ředitelka školy nějakým způsobem to sjednotili, jak to budou jednotlivě ty vyučující dělat. Aha. Je to možné v nějakých prostě jednoduché přehledové tabulce nebo popisu. Jedna věc je ale zase ta, že ten každý žák je třeba na jiné úrovni. Tak jestli jako postupovat podle nějaké jednotné tabulky, anebo skutečně to záleží jenom podle toho, jak ten žák přijde, s jakou vybaveností, s jakými
i možná svými individuálními schopnostmi nebo nadáním a podle toho teda upravovat ten program. To ano, já jsem pod slovem tabulka, jsem myslel nějaká formální úprava, prostě jakým způsobem ta škola udělá. Samozřejmě individuálně, co se týká obsahu, to je jasné, ale jako ten způsob, jak to kam zapisovat, tak by na té škole měl být nějakým způsobem sjednocen. Dobře, děkuji vám za dotaz, přeji pěkný zbytek dne, nashledanou. Děkujem. Dáme slovo paní Geržové. Paní Geržová asi se nehlásí, nebo se jí nedaří pustit mikrofon. Zkusíme dát slovo paní Pražákové. Dobrý den, právě jste asi zřejmě zodpověděli na mé dotazy, které já jsem měla, přece si chtěla ujasnit. Mám teda páťáky a chtěla jsem si ujasnit právě ještě tu změnu vzdělávacího obsahu. Protože vy jste v úvodu tam nějaký dotaz odpověděl, že teda stačí jenom do tematického plánu uvést poznámku, teda, že měním nějak obsah pro ty ukrajinské žáky, právě třeba ve vlastivědě tam konkrétně zaznělo, nebo v tom českém jazyce. A na základě tohoto tedy bude na vysvědčení, že žák se vzdělával podle zákona číslo 67, jo, 2022 sbírky. Rozumím tomu teda takhle správně? Ano, je to tak, ano, přesně tak. Dobře, a ještě teda, taky už to tady zřejmě zaznělo, ale zase já se potřebuji ujistit, mě teda chodí žáci na zvláštní jazykovou přípravu ke kolegyni právě v hodinách mých českého jazyka. Takže s kolegyní prostě se domluvíme, jak je ohodnotíme, jo, teďka v pololetí. Protože v mých hodinách víceméně, když já probírám v páté třídě učivo pátého ročníku, které oni nejsou schopni zvládnout, tak oni mi tam víceméně opisují čítanku, písanku, učí se psát, čtou s námi, ale nemůžu po nich chtít, já nevím, umístit kategorie podstatných jmen a podobně. Takže s kolegyní, která má ty 3 hodiny, v rámci mých hodin českého jazyka se domluvím, teda jak je hodnotit, jo? No v podstatě asi ano, no tam jde o to, že pokud hovoříte o té zvláštní jazykové přípravě, to je, myslíte tím ten paragraf 20 školského zákona, ty jazykovou přípravu ve skupinách? Ano, tak, těch 200 hodin ano, vlastně tak dopoledne. Oni jsou vlastně z toho obsahu standardního, který by měli normálně, tak jsou uvolněni, čili z něj nejsou hodnoceni. Ale že to zrovna padne na český jazyk, tak to není úplně jako třeba asi nejlépe. Nicméně z toho, z čeho jsou uvolnění, tak nejsou hodnoceni. Jo? To hodnocení se může nějakým způsobem propsat nebo projevit v té jazykové přípravě, ale to je jako je navíc. Jo? To není jako to, co ten žák má absolvovat v rámci svého učebního plánu běžného. Pokud by šlo... To je teda divné. Oni jsou 3 hodiny u kolegy, někde se teda učí český jazyk od těch základů, jo, od PIKy, a u mě jsou pak 2 hodiny. Jo, mluvím teďka o mluvnici, tak kdy mám 5 hodin vyučovacích týdně. Tak nějak. No. Teďka se mě zmátl, takže oni nemají být hodnoceni z českého jazyka. Jo, oni jsou 3 hodiny u ní tam a 2 hodiny u mě. No, pokud jsou 2 hodiny z českého jazyka u vás, tak samozřejmě hodnoceni být musí z českého jazyka, protože ten předmět mají být jenom z části, tak hodnoceni být musí. A můžete využít i to, co tedy předvádějí, jakým způsobem učit češtinu v té jazykové přípravě, ale jako taková jazyková příprava na vysvětšení hodnocena není samostatně. Dobře, no prostě nějak to vyřeším, nedá se nic dělat. A jenom taková poznámka paní Kendíkové, která nám tady vlastně doporučuje mít ošetřeno ve školním řádě slovní hodnocení. Ano, to je hezké, ale když my ho tam prostě nemáme, tak teď nemáme šanci to zvládnout a stihnout, jo. Protože musí z pedagogická rada odsouhlasit školní řád, ale hlavně školská rada, že kam patří i rodiče zřizovatele a podobně, nebo zástupce zřizovatele, takže to prostě v reálu není možné. Já vám rozumím, já jsem to tady taky takhle ale řekla, jo, že teďka už při té odpovědi na ten dotaz, že teď právě moc času na to nemáte a jako poučení do příště je myslet na to včas, jo. My trošku ve škole někdy máme problém s tím, že si některé věci uvědomíme až ve chvíli, kdy přijde to hodnocení a pak už si vlastně sami jako berem ty nástroje, který bychom mohli mít, jo. Na druhou stranu jako pololetí
není tak jako z tohohle toho hlediska klíčový jako konec školního roku, kde už by to mohlo být malinko problematičtější, protože tam prostě ty děti, aby postoupily, musí jakoby prospět, že jo? A proto vám doporučuji, jako to, pokud to cítíte jako problém a pokud cítíte, že by to slovní hodnocení mohlo být v některých situacích opravdu dobrým řešením, tak si to tam co nejdřív dát a formulovat to v tom školním řádě opravdu nějakým jednoduchým způsobem, tak jak vám doporučoval pan Pohořelý, úplně jednoduchou větou, kterou si tam doplníte, anebo naopak prostě si to tam nějakou volnou formulací přidáte, jo? Protože to se vám bude hodit jakoby v každý situaci. A právě s tím odkazem na to, že já vím, že teďka už toho času zase až tolik určitě není. Dobře, děkuji vám. Přeji hezký den. Naschledanou. Naschledanou. Děkuji. Máme ještě 4 přihlášené. Danielová Veronika. Tak děkuji, že se tomu věnujete ještě. Tak já bych se jenom chtěla ještě jednou zeptat, jestli jsem teda dobře pochopila to uvedení nehodnocen na vysvědčení teď pololetním, protože my, když jsme byli na začátku školního roku na školení NPI, učíme cizince, poraďme se, tak jestli jsem tam pochopila dobře, tak nám právě paní lektorka říkala, že se vůbec nemusíme bát ohledně prvního pololetí, že prostě žáky, kteří to nezvládnou, uvedeme, že nebyli hodnoceni a budeme je hodnotit pak na konci toho druhého pololetí. Tak ale jsem se dívala na tu metodiku a tam je teda napsáno, že ředitel školy stanoví jiný termín, i když je to teda v pololetí. To znamená, že my když nemůžeme žáka teď hodnotit, tak ředitel školy stanoví tady nový termín na hodnocení nejpozději teda 2 měsíce. To znamená, že teď mu bude vydán výpis, kde některé předměty třeba budou mít nehodnoceny, ale do těch 2 měsíců se tento výpis jakoby upraví a vydá se mu nový, nebo teď nevím přesně, jestli jak to teda bude fungovat. Když to řeknu úplně jako formálně, tak pokud se na konci prvního pololetí žáka nelze hodnotit, vydá se mu vysvědčení nebo výpis, to je záleží, co máte, s tím, že bude u těch předmětů napsáno nehodnocen nebo nehodnocena. Stanoví se náhradní termín a do toho termínu vy seženete podklady pro hodnocení a to hodnocení provedete a vydáte žákem žákyni vysvědčení za první pololetí, kde bude teda ohodnocen ze všech těch předmětů, zase případně výpis, to záleží, jak to máte. Jo. Mm-hmm. To je taková ta formální věc. Jo. Ale ta druhá věc je, že myslím, ještě podstatnější, jako ten důvod, proč toho žáka nehodnotíte. Jo? Vy jste říkala, že ho nemůžete na konci pololetí hodnotit. On to skutečně jako nemá nějaký významný dopad pro další postup žáka v ročníku nebo dál. To je pravda. Nicméně jako ten žák od září prostě v té škole je, učí se nějakým způsobem, má upravený obsah, nějaké výkony podává. A z mého pohledu by bylo jako velmi podivné, pokud byste za ty výkony nějakým způsobem neohodnotili. Jo? To by vlastně znamenalo, že on nedělal vůbec nic, že nic vlastně neudělal. Jo? To hodnocení, když bude slovní, tak tam samozřejmě můžete mu lépe říct, co udělal dobře, co udělal špatně, co je potřeba zlepšit a tak dále. Poskytnu mu nějakou zpětnou vazbu, nebo třeba jen to známkou, to jedno. Ale za mě jako by to bylo k tomu žákovi určitě jako nespravedlivé. Ještě jako právní předpis říká, že se nehodnotí pouze v případě, že nemáte dost podkladů pro hodnocení. Ne, že on to nezvládá, nebo se učí špatně, nebo prostě ty výkony jsou nějaké špatné nebo horší. Jo? Ale že vy jako škola nemáte podklad pro hodnocení. A zase na druhou stranu skutečnost, že jako škola si neobstará u žáka, který do té školy chodí celé pololetí pravidelně, bez nějakých výdatečných absencí, žádný podklad pro hodnocení, je taky taková trošku jako divná situace, jo? Ne, já to určitě nerozporuji. Já jsem se potřeba jenom zeptat, protože třeba na různých školeních se dozvídáme různé informace, anebo tak, že vlastně někdo třeba na to nedokáže pořádně odpovědět. Takže potom vzniká i u nás, že se třeba jednotliví pedagogové ptají a my pak teda sledujeme ten les, ale pak zase, když na nějakých školeních slyšíme od odborníku něco jiného, tak je to třeba pro nás taky dost zavádějící a nevíme, co se o tom máme stát. Takže to jsem chtěla právě ještě jednou slyšet od vás.
Já bych jako... Ne, co se k tomu ještě můžu teda doptat, teďka mě to docela zarazilo. Jako pokud ten žák k nám chodí teďka, dejme tomu 14 dní, tak já jsem si myslela, že mu prostě ty předměty, kde jsme ho vůbec neviděli, ještě třeba nebo teďka, jako 2-3 hodiny, tak že mu to tam ty předměty vůbec jako nebudu psát na to vysvědčení. To ne, to ne. Pokud tě má v rozvrhu a... No ale on měl upravený a chodili, ty děti třeba chodili opravdu jako na tu jazykovou přípravu, měli jako 4 hodiny a oni se k nám nemohli dostat. No tak to je, tak to jsou různé situace. Pokud ten žák měl například matematiku, ale ani hodinu z ní nestihl, protože místo ní chodil na jazykovou přípravu, no, tak tam bude napsáno uvolněn. Přes tohoto předmětu byl uvolněn. Dobře, no, děkuju. Pokovač má třeba zeměpis, ale v rozvrhu mají všichni zeměpis, ale vy jste těm kritickým žákům něco zeměpisu dali češtinu, tak tam zeměpis nebude vůbec, ale bude tam český jazyk, případně dohromady s tím výtkem češtiny, co měl místo toho zeměpisu. Jo? Pokud on se do školy nechodil, protože byl nemocný, nebo přišel těsně před poletím, tak ten předmět tam mít bude a bude napsáno nehodnocen, pokud ty poklady nemáte. Dobře, děkuju. My už tu klíčujeme úplně zásadní věci, děkuju moc. Tak, pan Korbelář, jestli ještě je tady mezi námi. Se nám plní dotazy stále, tak... Mohu se zeptat, ten dotaz možná úplně nebude směřovat k hodnocení, ale přesto se týká absence a docházky. Jenom bych potřeboval asi pana Pohořelého zkusit trošičku poradit. Před Vánocemi jedná se teda ohledně mimořádného šetření k vykazování ukrajinských asistentek, který teda teďka bude v příštím týdnu. A jenom bych popsal situaci, protože my jsme úplně přesně na hranici s 10 ukrajinskými žáky. To znamená, že máme nárok na půl asistentky. Velmi se nám její práce tady byla dobrá a teďka nevím, jestli od toho ledna v podstatě ji můžu dál zaměstnat, protože nám nastala situace, že nám dvě ukrajinské žákyně odjeli na Ukrajinu. Údajně na svátky, ale vůbec nevíme, jestli se nám vlastně vrátí nebo nevrátí. Pochopil jsem princip 15 plus 15, to znamená třeba, když to řeknu logicky 16. ledna, kdy budou vykazovat ty žáky, tak budou žáky školy. V tu chvíli bych měl nárok na to, když budu mít 10 žáků na tu ukrajinskou asistentku, na celé další pololetí, ale jde mě o to, aby mě potom třeba v lednu, na konci ledna jsem zjistil, že mě vlastně se nevrátili, tak jich budu mít jenom 8, aby mě někdo potom nezačal prostě popotahovat za to, že vykazuju 10 16., ale 30. už jich mám jenom 8 a že pořád čerpám peníze na ukrajinskou asistentku. Neporadíte mi, jak jsou len z toho ven? No, tady to na tento dotaz bude odpověď přímo v tom šetření, v nějaké té metodice nebo v tom návodu, že vy ten údaj uvádíte takový, jaký je v den, kdy ho tam napíšete. Jo. Takže k toho 16. tady budu mít zapsaných 10 žáků, takže ho můžu udávat a celých 6 měsíců myslíte, že můžu bez černého svědomí čerpat peníze na tu ukrajinskou asistentku? Teď vám to takhle neřeknu, jak tam přesně ty pravidla jsou, abych vás neuvedl v omyl, ale odpovíme, když tak mailem přes... Děkuji, omlouvám se. Ono to souvisí s tou absencí, protože já vlastně nevím, jak mám těmto dvěma žákyním počítat teda tu absenci teďka v tom lednu. Jo, protože oni nám vlastně, jakoby jenom jsme se dozvěděli tak jako z té komunity, respektive od té ukrajinské paní asistentky, která do toho v tom prosinci ještě pracovala, že tedy tady asi nebudou po Vánocích. No a opravdu teda zatím ten první týden, vlastně už dneska, zítra to bude 5 dní, vlastně zatím do školy nepřišli. Takže... asi omluvenou nebo neomluvenou absenci. To no, nevím. Tam se tu absenci vezme, jsou to žáky pořád vaší školy, takže ta absence se počítá prostě. No, ale jestli teda je mám třeba čekat do 15, nebo já nevím, do 20. pak jim psát nějaký ty doporučený dopisy, ohledně tohle, nebo... Pokud tedy nemáte, nebo ta absence není omluvená, tak čekáte 15 dnů, pak kontaktujete zákonné zástupce, no, na známé adrese, vám poslední známé adrese a dalších 15 dnů je ta lhůta pro nějakou jejich reakci. Dobře, děkuju. Děkujem. Tak paní Geržová, zkuste ještě jednou.
jestli to tentokrát klapne, protože minule se vám nepodařilo, neslyšeli jsme vás. Ne. Paní Geržová už se přihlásila po druhé, tak jsem myslela, že třeba jenom nestihla reagovat. Tak, Pavlína Chudecká. Já mám dva dotazy. První se týká dívenky, ukrajinské dívenky, která nastoupila do prvního ročníku. Ten dotaz je také v chatu. Je to dotaz, který je to dívenka, která když již při nástupu a jsme doporučovali, protože byla velmi hravá a zdálo se nám vhodné, aby tam ten odklad byl. Avšak maminka si vybojovala, že to dítě nastoupilo do první třídy a teď jsou s tím velké problémy. Dívenka chodí pozdě do školy, chodí nepřipravená, maminka špatně spolupracuje. A teď máme takový dotaz, co se týče hodnocení. A my teďka můžeme nějak, jako budeme asi hodnotit slovně, ale obáváme se toho, že na konci, a pokud se ta situace nezlepší, tak nevíme, jestli bude vhodné, aby ta dívenka pokračovala do druhého ročníku, protože nezvládá písmenka, vůbec v hodinách nepracuje, no je to velmi špatné. Tak to je otázka, která jako není specifická jenom pro ukrajinské žáky, to je prostě obecná záležitost, která se může týkat kterýkoliv žáka nebo žákyně. Tam není jako žádný rozdíl prostě, jo. Ten postup byl stejně jako u ostatních žáků českého prostředí, úplně stejně. Jo. Takže jak mi myšlo o to, když se vlastně máme jakoby hodně individuálně a tím spíš, že jako je to ukrajinské dítě, ale tím spíš, že to je už v prvním ročníku a my jsme se opravdu jako škola snažili předejít těmto problémům jako ze všech stran, tak se nám to nepodařilo a teď vlastně se ty naše obavy naplnily. No, tak prostě asi nějaký individuálnější přístup a pokud teda skutečně jako ty předpoklady pro postup do druhého ročníku nebudou a ta dívka bude hodnocena celkově jako neprospěla, tak samozřejmě může opakovat, bo bude opakovat, ale to záleží prostě zase i na tom vývoji dál, protože sice teď je první proletí, tak se to ještě může třeba zlepšit ve spolupráci třeba s asistentem, nějakým způsobem s tou rodinou, to záleží a aby zase pak to nebylo neprospěch té žákyně, no, to opakování. Samozřejmě pro to opakování musí být právní důvod, zákonný důvod, čili neprospěch na konci toho, na konci druhého pololetí. To není jako jenom o tom, že by se někdo rozhodl nebo chtěl opakovat, ale je potřeba to zvážit, jaká cesta bude v zájmu toho té žákyně a pracovat na tom, zkoušet to tak, aby k tomu opakování pokud možná došlo. A druhý dotaz se týká, je také v chatu, a se týká vlastně taky dítěte, který je s odlišným mateřským jazykem, ale je to dítě, které není z Ukrajiny, ale je z úplně jiného státu, je z Filipín. A tady ta dívenka nastoupila do druhé třídy, ačkoliv je to dívenka, která by měla nastoupit do čtvrté třídy, a že rodiče prosili, aby nastoupila do druhé třídy, protože to vzdělávání v průběhu online výuky v daném státě probíhalo velmi úplně na jiných podmínkách než u nás. A ta situace je o tolik ještě stížená, že rodiče po dobu těch třech let pobývali v České republice a dívenka byla žila různě s tetou, s babičkou v jiném státě a nastoupila tady. Tak to vzdělávání je takové docela náročné vlastně z těch emocionálního pohledu. A já jsem měla v té diskuze tady takový dojem, že vlastně když to dítě přijíždí do toho, nastupuje do té školy, tak vlastně nemusí, má právo na těch 200 hodin přípravy a vlastně nemusí chodit do těch jiných předmětů, dobře jsem to pochopila. Tak má nárok jako dítě
cizinec má nárok na těch 200 hodin jazykové přípravy až 200 hodin a absolvují buď to místo dopoledne, místo některých předmětů, to záleží prostě, jak ta škola má nastaveno a jak intenzivně teda to je, za jaké období to proběhne, ty 200 hodin, z těch předmětů je uvolněná a chodí do těch zbývajících předmětů. Jo? A ještě jsem vlastně pochopila, že není vhodné, aby ta příprava probíhala v rámci českého jazyka. Tak pokud to tak je možné udělat, tak je to vhodnější. Pochopitelně třeba na druhém stupni, tam to těžko zařídíme, protože tam to prostě přijde, jak to přijde. Že jo? Pokud se jedná o první stupeň, tak tam a těch žáků cizinců je tam vícero, tak samozřejmě je možno ten rozvoj přizpůsobit trošku, nebo tu jazykovou přípravu možná přizpůsobit tak, aby se to nepotkalo s češtinou naproti, jo, to záleží, no. Ale jako u toho druhého stupně, zvlášť, že to je třeba jsou žáci z různých třetíročníků, tak tam těžko jako to nějakým způsobem by šlo sjednotit, no. A poslední, a jestliže vlastně to dítě má upravené výstupy, tak ten dotaz tady pořád jakoby probíhá, tak stačí to vlastně upravit oficiálně někde vedle v nějakém jakoby sdíleném dokumentu, kde my to učitelé vlastně se společně domluvíme a nebudeme to nikde jakoby jinde dokumentovat. Ano, může to být samozřejmě i sdílený dokument, určitě to výhoda, proč ne? Dokonce to může být jenom elektronicky, pokud škola vede dokumentaci pouze v elektronické podobě, i to je možné, pokud se pak samozřejmě archivuje tak, jak se mají archivovat elektronické dokumenty, jo, aby to bylo prostě taky prostě zachyceno, bylo to průkazné, aby to bylo uloženo v dokumentaci té školy, to je všechno. Dobře, děkuju. A nezlobte se, že Eva Pražáková, že vám do toho vstupuji, ale mě zaujalo, že dívenka z Filipín by měla být ve čtvrtém ročníku, protože cizinci se zařazují do třídy podle věku. Takže ať ona třeba, no vám se zdá, že je lepší, že je ve druhé třídě, tak podle zase nějakého předpisu nebo školského zákona, nevím, kde jsem to četla, se cizinci zařazují podle věku. Takže ona by měla opravdu chodit asi do čtvrté třídy. Já to upřesním, je to vyhláška 48 o základním vzdělávání, která říká, že cizince zařazuje to nově příchozí, zařazuje to ročníku ředitel školy na základě posouzení u jejich úrovně znalosti vědomostí a znalosti vyučovacího jazyka a s přihlédnutím věku toho žáka. Jo? Mm-hmm. My to ještě doplňujeme jakým doporučením, že by to mělo být pokud možno tak do takové třídy, kam ten žák věkem by patřil, případně o ročník níže. Nedoporučujeme tam nějaký větší rozdíl v těch ročnících, protože ono to může být ten první rok, řekněme, s nějakou výhodou, ale čím starší žák potom je, nebo čím déle v té škole je, tak to spíš se způsobuje problémy z hlediska sociálních vazeb a podobně. A většinou ten rozdíl ten jazykový se brzo srovná a pak ten věkový rozdíl působí, může působit problém. Takže doporučujeme nejspíše podle věku, a případně o ročník níže, ale vyhláška to nechává na ředitele školy. Ale je tam ten významný argument, ten dovětek s přihlédnutím k věku žáků. Děkuji. Já si tady dovolím do toho trochu vstoupit a skutečně si myslím, že ty děti by měly být zařazovány mezi své vrstevníky. A ještě bych jako řekla jednu významnou skutečnost, protože když je to taky o větší časový úsek, tak to pak naráží na to, že školský zákon říká, kdy by mělo dítě končit maximálně tu povinnou školní docházku a dokončit tu základní školu. Jo? To je jeden z paragrafů hned na začátku školského zákona. A takže já, jako ta moje zkušenost je skutečně taková, jako držet ty děti bez, jak v tom ročníku, kde kam věkově patří právě kvůli té jako sociální návaznosti na ty ostatní vrstevníky a vůbec jako potom psychickému stavu těch dětí, který to může způsobovat, který třeba na začátku na tom prvním stupni nemusíme tak vidět, ale potom ty vývojové rozdíly na tom stupni druhým jsou fakt jako velký a může to vést k velkým problémům v rámci toho třídního klimatu a vůbec stavu toho jedince.
Takže já obecně, když mám děti, tak je opravdu beru cizince a jak jsem říkala, pracuji s tím běžně, tak je opravdu dávám do ročníku, kam věkově patří. Děkuji za doplnění. Tak, paní Danielová. Jo, pardon, já jsem se ještě jenom chtěla zeptat, když jste mluvili o matrice a že v matrice v bakalářích může být nebo by mělo být zaznamenáno, že dítě tedy z Ukrajiny má upravený obsah vzdělávání, tak jenom jestli někam do kolonky, kde má třeba, že školou byl přiznaný první stupeň poskytovaných těch opatření, že to je žák z OMAJ, nebo někde jenom prostě to tam jenom poznamenat, nemusí tam být ten dokument vyloženě stažený, daný. No, to jsou podle mého názoru dvě rozdílné věci. Jedna věc je, že ten žák dostává hodiny jazykové přípravy, ve skupinách jazykovou přípravu, to je jedna věc, to je tady podpora pro žáky cizince, vyplývající přímo z zákona. A druhá věc jsou podpůrná opatření, což není ta jazyková příprava pro pravidlo 20 školského zákona. To je něco dalšího, když ten žák má nějakou jinou specifickou speciální vzdělávací potřebu, tak může mu škola poskytnout podpůrné opatření prvního stupně bez nutnosti vyšetření poradně. A to se někde uvádí, v té škole se to někde vede. Teď vám přesně řeknu, kde, ale někde se to samozřejmě asi uvádí. Ale to jsou dvě věci, které se nemohou tak napřímo spojit. Jo, tomu rozumím, ale spíš mě jde o ten upravený obsah vzdělávání, protože myslím, že tady dneska právě zaznělo, že když žákovi upravím obsah vzdělávání, tak to můžu zaznamenat do bakaláří, do matriky. Tam se hovořilo o tom, že pokud mu upravíte, tak se to projeví u názvu školního programu, kde je poznámka, že se žák vzdělával podle zákona číslo, co to bylo, 67 nebo kolik teď to je, jo? Že se to prostě neprojedne v matrice, ale na vysvědčení vzadu, že měl upravený vzdělávací obsah. Uh-huh. Aha, tak já jsem se právě, že jsem rozuměla, že někdo říkal, že to zaznamenávají do matriky, tak na to jsem se chtěla zeptat. V matrice se to hovořilo v souvislosti s tím, že dostává tu jazykovou přípravu, ty hodiny jazykové přípravy. To se o tom hovořilo a tam jsme se dohodli, že zjistím, jak to kolegové z matriky vlastně mysleli, nebo jaké je pokyny od nich, přeto teď si úplně nejsem jistý, co přesně po školách chtěli. Dobře, děkuju. Tak, paní Červenková, já se omlouvám, ale je tu ještě 263 lidí pořád, takže myslím si, že zodpovězené dotazy padnou na úrodnou půdu a kdy jindy než teď, když vás tu takhle máme, vás úplně informačně vyždíme, takže se omlouvám a dotáhnem s dovolením pro klientsky. Dobrý den. Moc, že to vydržíte, pane Pohořilý, paní Kendíková, děkuji. Dobrý den, tak to jsem moc ráda, že ještě se na mě dostalo. Já si, ale asi to bude velmi rychlé. Já jenom chci říct, že nám se odhlásili dvě ukrajinské děti během vánočních prázdnin tím způsobem, že nám tady odevzali panu školníkovi klíče a prostě učebnice. To znamená ne podle školního řádu. I tak teda musím, já už teda vím, že oni nepřijdou, i tak musím dodržet těch 15 dnů a plus těch 15, co znamená dát tam tu výzvu, když to nebylo prostě podle toho školního řádu. Tak pokud vám průkazně oznámili, že ukončují pobyt v České republice a odjíždí zpět anebo jinak do ciziny, no, tak to berete jako, že je to jejich oznámení a vyřazujete je z evidence. Jo? Těch 15 dnů je pro případ, kdy je ta absence neomluvená a nemá třeba informace o tom, kde ty žáci jsou. Tak potom nastupuje těch 15 plus 15 dní. Ale pokud se dozvíte průkaz, že to odchází z České republiky pryč, tak to berte jako, že tady vlastně se na ně přestává vstavovat pomáčka docházka a vyřazujete z evidence. Jo, já to takhle budu ráda, děkuju vám, já to takhle ráda budu brát, ale pravda je, že nevím, co je to průkaz, když to neodevzali ani nám, se mnou nemluvili s nikým, vlastně mluvili s panem školníkovi, dali prostě ty učebnice tam a to bylo všechno, že on vůbec nevěděl, která by je nevěděl, ty děti ani nezná. Ale jako mám prostě oznámení, že fakt chodit nebo a přestali chodit, takže asi to tak bude. Tak děkuju za odpověď. Tak, paní Schneebergová, to bylo teď dotaz.
Tak paní Geržová, třetí pokus. Šneberková, slyšíte mě? Jo, Šneberková, dobrý. Aha, tak já jsem se neptala. Tak povídejte. Tak měla bych dva dotazy. Jedná se o žáka ne ukrajinského, ale vietnamského. Chtěla jsem se zeptat, jestli je možné, teda možná jsem to přeskočila, jestli je možné hodnotit kombinačně, i když to není žák podle Lex Ukrajina, čili kombinované hodnocení slovní a známky. A druhý dotaz, jestli má takový žák možnost nechat se vyšetřit v pedagogicko-psychologické poradně, protože tady v chatu bylo na to hodně dotazů, že poradny tyto žáky nechtějí vyšetřovat, jelikož nemají baterie pro cizince. Tak v té první části otázky, slovní hodnocení nebo kombinace nebo hodnocení známkou nemá žádný vztah k tomu, jestli ten žák je cizinec nebo český žák. To můžete použít u kteréhokoliv žáka. Samozřejmě je potřeba mít to slovní hodnocení zaznamenané ve školním řádu. Ta druhá otázka je, ano, každý žák má nárok na vyšetření poradně, ať je to cizinec nebo občan České republiky. Pokud by to vyšetření ale mělo být jenom proto, aby dostal tu jazykovou přípravu, tak to je bezpředmětné, to nemá význam, to je poskytováno bez vyšetření. Pokud by to směřovalo k poskytnutí nějakého podpůrného opatření, tak ano, potom má nárok na vyšetření v psychologické poradně. Ano, jedná se právě o poskytnutí podpůrného opatření, čili můžeme žáka normálně poslat do poradny ano. Měl by být vyšetřen. Děkuju vám moc rád. A poradna si v Národním pedagogickém institutu může požádat o tlumočníka pro toto vyšetření. Takže my vám rádi bezplatně poskytneme tlumočníka nebo poradně, když se domluvíte. Já si myslím, že tohle to byl docela důležitý dotaz jako pro třeba i pro ostatní, protože vím, že v chatu těch dotazů na tohle téma bylo hodně. Děkuju moc. Děkujem. Tak. Poslední pokus paní Geržová a poprosím vás, jestli byste už respektovali to, že vyřizujem položené dotazy a paní Raškovou bychom skončili. Děkuju. Tak, paní Chudolecká. Chudecká, pardon, omlouvám se. A já se omlouvám, nevím, proč tam ta ruka je, ale nehlásila jsem se, omlouvám se. Takže paní Hanusová. Já vás zdravím a chtěla bych se zeptat o zkušenosti, jak překlápíte vlastně slovní hodnocení do bakalářů. Protože já to slovní hodnocení se vedu k sobě, ale samozřejmě do bakalářů ho můžu uvést třeba do rubriky téma, ale chce to po mně vlastně zadat buď známku, anebo nějaké písmenko v podobě absence, uvolnění, nehodnocení a tak dále. A nejsem si jistá, když tam dám pouze těm ukrajinským rodičům to hodnocení vlastně slovní bez nějaké známky nebo bez ničeho, jestli si ho vůbec všimnou. Jaké vy s tím máte zkušenosti, protože já si ho vedu k sobě, tak jak byl kdysi třeba klasifikační deník a tak dále, ale nemám s kým porovnávat, nemám zkušenosti. Děkuju. Tak v těch bakalářích máte dvě varianty. Buď to můžete zapisovat individuálně každému žákovi, tak jak jdou po sobě, a pak se vám tam otevře takový větší pole, kam to slovní hodnocení se vám krásně vejde. Jo? A nebo pak je ta, pak zapisujete formou, že vlastně všichni jsou v jedné tabulce, a tam opravdu máte možnost buď psát jenom známky nebo jenom procenta, případně to bere písmenko N a S, jo? Ale tam už se potom, tam se pak už nevejdete nikde s nějakým delším textem. Takže nezapisovat to v tabulce, jo? Na začátku, když otvíráte zápis známek u žáků, tak se vám tam otevře tabulka a tam máte dvě možnosti. Buď to zapisovat buď v tabulce, nebo ne v tabulce. Když nezaškrtnete v tabulce,
tak právě zapisujete po jednotlivých dětech a tam se vám otevírá takový pole u každého žáka, nebo respektive několik polí, a tam je prostor pro to napsat to hodnocení. Ale v té tabulce to pak už neuvidíte. Po všechny. Jo? Jo, já už to tady vidím, poznámka pro rodiče. To máte na mysli? Ne. Když zapisujete známky po třídě, ano, já to teď právě mám otevřené. Zápis, úplně ta tabulka teprve, než otevřete tu třídu, jo? Ano. Tak tam máte možnost zapisovat všechny známky, ptá se vás to, počkejte, já si to otevřu, všechny známky, zapisovat známky v tabulce. Tam zaškrtáváte. No a my tady máme zapisovat známky předmět skupina třídy. No a já tady vidím, aha, zapisovat známky v tabulce, takže tu mužínošku odhodíte a místo toho, aby se vám otevřela tabulka pro celou třídu, tak se vám to bude otvírat po jednotlivých dětech a tam už máte takový pole, kam se s tím slovním hodnocením krásně vejdete. To už tam potom uvidíte. Já už to vidím, děkuji moc. Jsem ze školy, kde jsme neměli bakaláře, takže trošku jste mě pomohli orientovat se. Kudy tudy cesta vede. Jinak my to třeba podpůrně ještě děláme tak, že vlastně zároveň s tím slovním hodnocením dostávají procentuální hodnocení a to se pak do té tabulky dá zapisovat a zase si tam musíte zaškrtnout, že máte procentuální hodnocení. My to děláme i kvůli tomu, právě kvůli těm převodům pro účely toho přijímacího řízení, protože máme pak bodový rozpětí, co který procento znamená, a snadno potom kdokoliv, kdykoliv udělá ten převod. Děkuji vám a přeji krásný den. Není zač. Poslední dva dotazy. Paní Rašková, máte slovo. Zdravím. Já mám asi stejný dotaz jako tady předřečnice. Měla jsem asi stejný dotaz ohledně toho hodnocení, protože v podstatě mě se jedná o to, že jsem, já učím český jazyk jako druhý cizí jazyk na druhém stupni a chtěla jsem se zeptat ohledně slovního hodnocení. V podstatě se jedná o to, že ve čtvrtletí jsem napsala slovní hodnocení, pak si vejdu taky nějaký ten deník na základě individuálních schopností jednotlivých žáků a nyní jsem vlastně přistupuji k tomu pololetnímu hodnocení a v podstatě mám stejný problém. Do bakalářů jsem to nezapisovala, protože jsme to zapisovali vlastně na základě toho čtvrtletního a teďko teda se chtěla zeptat, jestli stačí prostě na základě toho slovního hodnocení, kterého mám ve čtvrtletí, teď vytvořit vlastně to pololetní hodnocení. Samozřejmě vedu si individuální deník. Děkuji. Já myslím, že vám tom nic jako nebrání. Jo, že vyjdete z toho čtvrtletního, nebo to rozšíříte o to, co tam ještě chcete třeba doplnit za informace a dáte to takovýmhle způsobem prostě do bakalářů. Dobře, děkuji za odpověď. Tak, poslední paní Světlíková, dotaz. Dobré odpoledne, já se teda omlouvám, že ještě otravuju já, ale já bych se chtěla zeptat, my máme dva sourozence v páté třídě, chlapec dívka, chlapec teda patří do šestky, ale byli zařazeni prostě k sobě do třídy. Děti jsou to velice šikovné, mnohdy šikovnější než naše české děti, musím teda říct. Maminka neměla zájem o hodiny češtiny navíc a chtěla bych se zeptat, oni teďka přišli s tím, že by chtěli zkusit přijímací zkoušky na gymnázium, že uvažují o tom, že by na to gymnázium odešli. Platí pro ně i z té páté třídy stejné podmínky jako pro ty deváťáky? To znamená, že češtinu nebudou mít, vidím paní Kendikovou, že kive, takže češtinu mít nebudou a v matice můžou požádat rodiče, když mamince pomůžeme s žádostí o vyplnění, takže matiku můžou mít v ukrajinštině. Je to tak? Ty podmínky platí úplně stejně. Jo, je to úplně stejně nastavený pro deváťáka, jako pro páťáka, jako pro sedmáka v rámci toho. Dobře, protože naše paní výchovná poradkyně, která je velice šikovná a snaží se zjišťovat informace, jak to jde, ale protože naše děti mohou jít na gymnázium ve městech, která s námi sousedí, tak z těch gymnázií zatím nemáme žádné informace.
Takže i kdyby prostě gymnázia nepodali nic, tak tohle platí obecně pro všechny. Jinak je to tak, že v rámci toho přijímacího řízení každý ředitel střední školy stanoví kritéria hodnocení toho přijímacího řízení. Ta by měla být zveřejněna do 31. ledna na webových stránkách každé té školy. Ano. Jo? Ale tohle je prostě obecně platný pravidlo, že na základě žádosti zákonného zástupce a tak dále. Jo? Takže dobře. To je potřeba dát v té přihlášce. Tak jo, děkuji vám moc krát. Naschledanou. Naschledanou. Tak, děkujeme. Děkujeme všem, kdo s námi ještě zůstali takhle dlouho a kdo si poslechli všechny odpovědi na naše dotazy. Já moc poděkuju našim lektorům, že tady s námi zůstali a že takhle provedli takovou diskuzní a konzultační hodinku s námi. Moc si toho vážíme, moc děkujeme a všem přeju krásný rok a doufejme, že klidnější a úspěšnější než ten letošní. Naschledanou. Děkujeme.